Partnerem podcastu je Investown, aplikace, která umožňuje investice do zajímavých realitních projektů již od 500 korun. Registrace vám zabere dvě minuty a potom už stačí jen vybrat nemovitost a investovat. Roční výnos nově začíná na 8% a vzhledem k vysoké inflaci, tak může být investování přes Investown způsob, jak její dopady zmírnit. My sami přes aplikaci již delší dobu investujeme. Samozřejmě, ale nezapomeňte na to, že každá investice je spojena s určitým rizikem, takže investujte pouze částku, jejíž případná ztráta zásadně nezhorší vaši ekonomickou situaci. Dnešním hostem u kulatého stolu je Jan Bednář, zakladatel Shipmanku a nejmladší český self-made miliardář. Ahoj, Janzo. Čau, kluci. Ahoj, ahoj. Vy se věnujete v Šipmanku logistice. Tak stalo se vám někdy, že jste museli odmítnout klienta, že po vás chtěl poslat nebo vlastně i skladovat u vás něco nelegálního, něco, co byste ani pro něj poslat nemohli? Uh, <laughs> tak my jsme vlastně na začátku, jako ten náš první biznes, byl, když jsme posílali věci jako z Ameriky do Čech, tak, tak se nám jako dost často stávalo, že vlastně my jsme byli taková jako vlastně jako hub na jako pašování drog jako po, po Americe, <laughs> tak jako ne úplně jako vlastně chtěně, protože my jsme vlastně jako sloužili jako takový anonymní trošku, vlastně tam to fungovalo tak, že my jsme dávali lidem jako virtuální adresu v americkém skladu, hmm. a oni si vlastně objednali něco z amerického e-shopu, poslali to k nám do skladu a my jsme to přeposlali kamkoliv, Um, jakoby do světa, že jo? což samozřejmě ten hlavní jako, princip tohoto biznesu je ten, že se objednávají lidi z uh, Victoria's Secret, z hmm. American prostě jaký ty značky jako v tom roce 2012 hmm. to jako hodně frčely. No ale samozřejmě jako taková ta nechtěná jako uh, ten byprodukt toho je, uh, že vlastně to právě jako anonymizuje ten, náklo, ten nákup toho člověka. To znamená, nám se právě stávalo a uh, uh, proto mimochodem jsem to pak jako eventuálně prodal, protože už jako jsem to měl plný zuby, ale stávalo se nám prostě, že nám přišel balíček a uh, v tom byla třeba nějaká panenka prostě a v té panence prostě byl na mé pitlík se 100 pilulkama extáze a někdo to hmm. jako by vlastně pašoval třeba z, jako z Holandska přes nás vlastně jako Uh, někam do Ameriky. Hmm. Uh, takže my jsme pak jako byli vlastně jako takový nejlepší kámoši vlastně se všema jako americkýma státníma agenturama, um, uh, jako prostě z Homeland Security, z FBI, z uh, DEA a vlastně měli jsme na všechny kontakty a samozřejmě ono se i úplně čekovat všechny zásilky, ale paradoxně jako tohle co se nám stávalo, že jsme jim vždycky zavolali, řekli jsme, hele, tohle jsme objevili a oni třeba dělali jako kontrolovaný delivery, jako když, jo, že pak jako vlastně my jsme to poslali tomu člověkovi a u ho pak jako zatkli jako za vlastně pašování drog. Takže to byla taková docela jako zajímavá zkušenost vlastně, jsme se tak podívali do toho, jak funguje ten takový ten Um, jako ty tajné služby jako v Americe, hmm. tak to bylo docela zajímavý. Ale uh, pak vlastně v rámci jako shipmanku jako takového, uh, tak tam jako my máme samozřejmě mnohem přísnější regulace a tam jako jediný, co je trošku na hraně, tak je um, marihuanový produkt nebo jako prostě kanabis, který je takový jakoby že stát nebo celo jako nelegální, ale ty státy jednotlivý to mají tak jako pololegální, takže třeba v Kalifornii um, my jako by teoreticky to můžeme jako vlastně posílat, ale třeba naše smlouvy s, jako naš, s těma našimi landlordama nám to neumožňují. Takže je to taková jako grey area. Um, ale jako jinak vyloženě jako nelegální produkty, ne? ale občas ty produkty jsou fakt dost stupidní, jako co posíláme <laughs> pro některé lidi, ale, um, ale jako uh, nelegální většinou, to už máme docela pod kontrolou teď. A ty jsi to přesně říkal, vy nemůžete kontrolovat všechny ty zásilky. A kdybyste teda nějakou takovou zásilku poslali, jde ta odpovědnost za váma? Uh, No, je to takový, taková jako grey zone trošku, mm. um, protože je to stejný jako třeba právě DHLK nebo FedEx, jako když vlastně posíláte něco jako nelegálního. Uh, to se právě taky stalo jednomu našemu konkurentovi, který uh, byl na Floridě, jako největší vlastně taková firma, která posílala jako do, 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 do celého světa. A někdo si myslel, že to bude vtipný, když jakoby dají budík a, a izolepou ho přilepí jakoby na právě nějakého takového panáčka nebo něco. Mm a poslal to jako vtip někomu jako do Jordánska. No a v Jordánsku jim to vyskočilo na letišti prostě jako pod tím skenem jako, že jo, budík prostě nalepený na nějakého medvídka hmm. a jako evakuovali celé letiště a zavřeli vlastně jako úplně celý provoz a ta firma s toho měla hrozný průšvih um, a vlastně ten jejich argument byl, že jako hele, pro nás je nereálný, jako aby jsme vlastně uh, uh, za prvý teda samozřejmě to jako nebylo nic, uh, um, nebyla to vlastně jako žádná nebezpečná Asim. látka, ale, ale za druhý jako by pro tyhle firmy jak pro nás, tak pro tyhle, tak ta odpovědnost je taková nějaká jako limitovaná, že musíš mít jako best effort, to znamená, musíš to jakoby kontrolovat, ale um, že jo, reálně prostě nejsi schopný jako mít rengeny na úplně jako všechno, co jako zpracuješ. Um, takže my spíš si děláme ten diligence jako na ty uh, zákazníky, se kterými pracujeme a vlastně Um, jako reálně se nám nestalo nikdy, že by to byl nějaký velký problém. Jo, ale hmm. třeba právě jako pro Fedex, uh, když to se v Americe, to je právě jako největší vtip, že vlastně největší dealer v Americe je uh, americká pošta, že? protože, uh, protože jako, tam, tam to vlastně se nedá kontrolovat, to množství zásilek. Ty jsi říkal, že se to teda kontroluje pomocí těch skenů, pomocí rengenů, tak uh, ty jsi měl prostě vloženě v nějaké v té své firmě tyhle ty rengeny a My jsme, to. my jsme neměli rengeny, my jsme to spíš jako manuálně kontrolovali. Uh, takže prostě jako, jako každá 50. zásilka se prostě náhodně jako otevřela. Aby... No, no, my jsme jako by spíš to bylo, uh, protože tím, že vlastně, že dneska my už víme přesně to zboží, jako známe ty, že to jsou firmy, které jako reálně mají nějakou entitu v Americe, jako nejsou to koncový koncoví zákazníky, takže jako tam se můžeme líp kontrolovat. Dřív to bylo taky, že prostě jsme ty, ty zásilky kontrolovali právě kvůli tomu, aby jsme se nedostali do problému. Ale jako reálně vlastně právě tím, že i ta odpovědnost vlastně jde tomu zákazníkovi, který teda tomu dopravci, který to pak nakládá do toho letadla. Tak, tak jako my jsme od té odpovědnosti byli tak trošku odříznutí. Takže vlastně DHL, třeba, kterou jsme hodně posílali, tak oni mají pak skenery, nebo ty, ty rengeny, kterými oni to procházejí. A taky samozřejmě neprocházejí všechno, je to takový jako, že. Jo, že prostě projdou, já nevím, třeba 10 zásilek. A, jo, tam je větší problém, jako je spíš s hazmatama, jo, jsou baterky třeba, jo. jako, nebo um, nějaký jako nail, ty na, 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 na nechte, jako laky, který prostě hmm. můžou někde vytýct a pak tom to může bouchnout. A jako z toho jsou větší problémy. Um, a to může být prostě fakt průšvih, takže jako na to jsou různé certifikace a tak dále. Posíláte pro někoho, pro někoho i zbraně nebo živočichy? Uh, ne, živočichy uh, určitě ne, uh, zbraně taky ne. Uh, na to jsou jako nějaký nějaké úplně jiné regulace a vlastně nikdy jsme to jako ani jako neskoumali. Měli jsme, jako jednou se nám stalo, Uh, že nám někdo poslal uh, jakoby na mé krabici živých uh, lobstrů, uh, jako langust a chtěli to poslat někam do Číny. A to jsme no. řekli, ale to fakt jako, to, to, nedáváme, ty, tak, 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 to, tak, jsme si udělali barbecue a <laughs> řekli, <laughs> si, řekli, jsme sorry, ty, no, to fakt jako ne, zpátky to taky nebude. No, <laughs> takže jste jenom napsali omluvný dopis. Do <laughs> a fotku, fotku z party, škoda, že jste nemohli dorazit. <laughs> Přesně tak. No, uh, tvoje firma Šipank je jako známa tím, že má jako strašně dobrou tu automatizaci na všechno a takhle, tak kdy konkrétně se je nějaká viděna toho, že bude jako plně automatizovaný ten sklad a respektive co všechno k tomu potřeba, aby to šlo a jestli to vůbec je jako v nějaký dohledný době. Uh, tak jako úplně plně automatizovaný sklad, jako aby vlastně tam, to je taková ta jako moje vize, že jako eventuálně prostě ten sklad bude jako plně automatizovaný, tam samozřejmě je velký problém v tom, že já si myslím, že před jako těma čtyřma rokama, když jsem tu vizi tak jako vymyslel, tak jsem byl hodně naivní a neměl jsem s tím moc zkušenosti. A, a vlastně ten člověk si pak uvědomí, že úplně všechno jako reálně nejde automatizovat, protože největší jako nepřítel automatizace je nestandard, ne, nestandardní nestandardní vlastně zboží a tím, že my pracujeme právě s hodně malýma firmama, tak my nekontrolujeme to, jak nám to zboží jako chodí. Takže vlastně, jakoby, ať už to jsou roboti, nebo to jsou prostě nějaký jakoby, conveyor belty a takový, který vlastně pak tu automatizaci řídí, tak uh, nebo software samozřejmě automatizační, tak uh, jako vlastně ten jejich největší nepřítel je prostě ta, ta variabilita těch různých produktů hmm. a vlastně uh, jo, pokud prodáváte jako jeden ty produktů, nebo jeden, jakoby, jsou to všechno krabičky, třeba v beauty, nebo uh, jako mají to prostě pevné krabičky a ta robotická ruka se třeba na to dá naučit, jo, a pak plus jakoby, k tomu jsou automatizace, tak v tomhle oboru to jde. Pro nás fakt je největší problém to, že máme strašně množství různých produktů a myslím si, že jako reálně jako to, že ten jako sklad bude úplně celý automatizovaný, jako není úplně v dohlední době, takže my spíš hmm. jako hodně optimalizujeme vlastně na automatizace ty, jakoby, těch větších částí a i jako spíš automatizace tomu, aby jsme těm lidem pomáhali, aby ta práce jich byla jednodušší. Takže my třeba i co máme Locus lokus roboty, to jsou takový, jakoby, který jezdí po skladu, tak jakoby ty lidi s nima spolupracují, ale není to, že ten robot sám jako si jezdí, pikuje si. Hmm. Um, uh, je to jako taková spolupráce. Takže je to spíš nějaký usnadnění práce, než, než jako úplně vlastně, um, že by tam vůbec nebyly lidi. A co konkrétně ten robot teda dělá? On jako pomáhá s tím, že on třeba nějaký těžký zásilky bude? Jo, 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 je to vlastně tak, že jako dřív um, jsme měli takovou kárku, na který byly ty objednávky a ten člověk vlastně to, uh, jako po celém skladu, vozil nebo tu kárku a musel projít celý ten sklad, napikoval nějak to zboží do toho. A dneska ten člověk vlastně chodí jenom v tom jednom um, regálu, um, v, v té jedné ulici nebo ve třech uličkách třeba, a ten robot sám jakoby jezdí k tomu člověkovi vlastně dojede až, ten člověk do něj dá ten produkt a ten uh, robot jede do další jakoby, uličky zase k hmm. dalšímu člověkovi. Takže ten člověk třeba nachodí, já nevím, desetkrát méně než jako dřív hmm. a vlastně netahá žádné těžké uh, věci a. A jsou reálně dvakrát rychlejší, než byly než dřív. Hmm. Já jsem viděl video právě z vašeho skladu, kde takhle ty roboti pracují. Tak jakou z těch pozic, které vy tam pořád máte, v dohledné době nahradí ty roboti? Tak jsou to právě ty pozice, které jsou uh, nejvíc repetitivní a, řekl bych, nejjednodušší. Um, uh, jako není tam ta variabilita, což bohužel je jako hodně hodně těch pozic je právě takhle náročných, ale myslím si, že třeba zaskladňování eventuálně bude hodně automatizovaný a právě jako by vlastně to hejbání těch produktů po tom skladě. To znamená v momentě, že, že ty produkty můžou být všechny různě velký, ale pokud budou v nějaký standardizovaný krabičce nebo toutu, tak ta automatizace se s tím poradí a tak vlastně my se na to díváme, že vždycky se snažíme právě že dávat do nějakých jako standardních toutů a pak ta doprava po tom skladě je vlastně automatizovaná. Um, koukáme se na nějaký balící automatizace, um, že třeba produkty, které jako se nerolujou, jako třeba tahle sklenička, ale zase je to nějaká krabice, tak vlastně ten robot, nebo ta, taková ta mašina, vlastně to veme, celý to jako obalí tím obalovým materiálem, dá to na to štítek, pak se to rozsortuje a dá se to jakoby na nákladě k toho dopravce. Takže to je třeba taková další automatizace, na kterou koukáme. Teď reálně um, nejblíž, my vlastně máme dokonce zítra nebo pozítří, máme review jako RFP, který jsme dělali pro um, uh, jako na automatizace na 2024. Takže my chceme investovat nějakých třeba 50 milionů dolarů jako do jako fakt takový, jak my tomu říkáme, V2 uh, automatizace pro nás. A vlastně všechno, co jsme se naučili, um, z té první automatizace, tak teď jsem posunul zase o level dál. Jo, to znamená, koukáme na Autostore třeba, což je švédská firma, která dělá, nebo norská firma, která právě jako vozí ty produkty v těch krabičkách nebo v těch binech vlastně tomu člověkovi, který to pak pikuje a eventuálně ten člověk se pak dá nahradit právě tou robotickou rukou třeba. Takže jako ty, tam ty technologie jdou strašně dopředu, protože tím jak je samozřejmě drahá pracovní síla a, a není pracovní síla. A hmm. Jo, v Evropě třeba ten, ten, business case, jako hodně v západní Evropě, um, oni už mají já nevím, nějakých 20 nebo možná víc, 50 instalací a, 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 hrozně jako rychle se to, se to rozšířuje. Rohlík vlastně teď, teď taky kupuje, k tomu se budou instalovat um, někde, někde, v srpnu, takže um, jako, bude to, myslím si, že je to takový ten běh jako na dlouhou tráť, ale, ale ty lidi, kteří jako v tom hodně inovují, protože ono to taky není jako, že přijdete jako k nějaký firmě a řeknete, já chci automatizace a oni vám to nadizajnujou a pak jako to nainstaluju a pak by to mělo fungovat. Jo. Jako z mých zkušenosti, co právě vidím hodně, tak hodně firm na tom je skončilo, že vlastně ta firma, která jim to dodává, tak úplně to nejsou schopný rozchodit, protože ona to musí pracovat nejenom v těch vašich procesech, ale s tím softwarem, pak s těmi ten trénink, jako je to hodně věcí a my jsme se na tom fakt jako reálně docela spálili, jako na té první automatizaci, nebo teď už jako nám to funguje dobře, ale ten první rok byl fakt docela náročný, jakože ty věci, které jsme vlastně vůbec nečekali, Uh, tak samozřejmě všechno, co se pokazilo, tak, tak, ví to morfio, tak, někdo, tak se mohlo pokazit. A bylo to spoždění o, o půl roku, takže my jsme hmm. si to naplánovali na březen. A samozřejmě jsme to spouštěli jako měsíc před Vánocem, takže to bylo takový hektický. No, z toho, co říkáš, tak teda plná automatizace v dohledné době asi nebude. Tím pádem budeš muset stále pracovat s lidma. jak je těžký sehnat ty správné lidi? Ať už na ty, když to řeknu, bylo by jako nejnižší pozice do toho skladu, pak na ty, na ty manažerské. Tak. Uh, když to vemu jako na ty nejnižší pozice, tak je to uh, samozřejmě těžký, ale všechno je to otázka peněz, jako by v této uh, kategorie jako lidí uh, v, jako ve skladu, nebo na ty takové ty manuální pozice, je to v podstatě všechno, nebo aspoň z Ameriky, jako ta naše zkušenost je um, jako reálně samozřejmě kromě takových těch, jako že musí mít jako dobré pracovní prostředí, um, skvělý leadership a tak dále, tak je to hlavně jako o penězích, to znamená reálně v Americe a v Evropě je to trošku jiný, protože v Americe tím jak je vlastně kdokoliv může kvitnout jako ze dne na den a jít pracovat jinde, tak tam reálně prostě, když seš o 50 centů na hodinu víc, tak ty lidi půjdou k tobě, a když seš o 50 centů jako mín, tak prostě půjdou někam jinam, hmm. takže ty firmy se přetahují vlastně o ten, o, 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 jakoby o tyhle lidi a, a, a je to a, jako reálně, nebo relativně, samozřejmě záleží na, na škále a na tom trhu konkrétním, ale jako dá se to samozřejmě jako reálně naškálovat. My třeba letos nebo loni, teda na Vánoce jsme nabírali nějakých, já nevím, 2000 lidí, jako by jenom vlastně během měsíce a půl. Amazon, že jo, ty nabírají stovky tisíc, takže to je jako, a taky nějakým způsobem to dělají, vlastně ještě mají, že jo, nějaký 100% jako turnover, takže vlastně oni celou tu jejich populaci těch lidí otočí, že jo, vlastně jako každý rok. A ty lidi pak začnou jako reálně docházet, že? protože uh, přece jenom těch lidí už už tolik uh, není. Takže je to uh, jako v týdle, řekněme, v tomto segmentu, si myslím, že nejdůležitější je naprosto jako ten leadership a, a dobře jako zaplatit ty lidi, aby, aby měli ty dobré podmínky, aby jako reálně uh, tam chtěli pracovat. A uh, co se týče jako těch. Uh, vedoucích pozic, nebo jakoby těch, řekněme, korporátních pozic, tak tam za poslední rok uh, to bylo hodně náročné hledat jako dobrý talent. Uh, v Americe vlastně vždycky ten trh je nastavený tak, že ty lidi uh, většinou po dvou, třech, pěti letech jako mění práce, jakože je takový hodně dynamičtější, bych řekl, než třeba tady v Čechách, jakože tady je dost normální, že lidi vlastně jsou, že celý život v jiný firmě, nebo prostě 10 let, 15 let, takže ten trh uh, s tím talentem je takový jako víc. Uh, tak takový jako menší reálně, teď jdeme se jako na objem, ale vlastně, že i ty lidi jako neradí jako mění práci, že mají takovou tu jistotu. V Americe a vlastně ty lidi se stěhují za prací, jsou otevření těm příležitostem, takže jako vždycky to bylo relativně jednoduché, že my jsme třeba otevřeli pozice a hlásil se nám 150, 200, 300 lidí a tady vždycky otevřeme nějakou pozici a přihlásí se nám dva a ještě jako a jsou ještě na, na střední. a, a takže jako ten, ten trh je vlastně v tomhle zajímavý, no ale v Americe právě teď začala být hrozná válka jako o talent a vlastně během uh, posledního roku že platy šly nahoru třeba o 20-30% a ty firmy se hrozně přetahují o ten talent. Teď Teď trošku se to ochlazuje nebo jako srovnává, um, protože samozřejmě ten, ten tech uh, trh jako jde, jde uh, hodně dolů, takže ty firmy, které jako, rejzovaly peníze, hajrovaly lidi za ty venture peníze, tak najednou si nemůžou dovolit ty lidi, takže propouštějí. Takže se to trošku srovnává, ale bylo to jako teď roka půl jako na ty vedoucí pozice, na ty vlastně, um, ať už to jsou skladové, jako leadership pozice nebo marketing nebo sales, nebo to, tak to, tak to bylo náročné. A jako největší paradox třeba u nás je, že s tím, jak ta logistika v tom e-commerce začala hrozně rychle růst, jako, jako, celkově, tak vlastně ty lidi, kteří mají zkušenosti, je hrozně málo a jejich potřeba strašně moc. A to, to tvoří vlastně takový jako kompetitivní environment, že my třeba máme šéfa skladu, který vlastně si vydělává jako víc reálně než, nebo třeba dvakrát víc než jako šéf marketingu, jako nebo takový, jo, že vlastně ty lidi v těch operations a Amazon samozřejmě to hodně jako hypuje ty platy nahoru, tak, tak tak vlastně ty, ty lidi si v týhle, v tomto oboru vydělají jako uh, poměrově mnohem víc peněz, než kdykoliv jinde. Hmm. A snažíš si to nějak změnit? Nebo jde to vůbec změnit to, aby ty, uh, ty lidi v, uh, v Americe šli jenom za téma penězma, nějak aby tam byla větší loajálnost k té firmě. Tak je to samozřejmě, uh, jako jsou, já si myslím, že my máme jako dobrý příběh tím, že vlastně jsme bootstrapovaný. Uh, jsme, uh, jako máme, dáváme equity samozřejmě lidem, kteří jako jsou na vedoucích pozicích, pozicí, což si myslím, že je nejlepší incentive tool v Americe, je to poměrně standardní. Uh, samozřejmě víc třeba v Kalifornii, na Floridě, taky jako to ty lidi učíme vlastně tu hodnotu těch akcí, takže to je takový, jako bych řekl, nejlepší retention tool. Ale uh, asi úplně nejdůležitější je ta kultura a ten leadership jako v té firmě jako takový, protože lidi se říká, že lidi neopouštějí firmy, opouštějí uh, svoje lídry a to si myslím, že je přesně to, co uh, jako nejvíc vidíme, že vlastně když máme jako velký turnover v nějakém týmu, tak vždycky je to ten lídr a jako nejde to, jako, že ta práce je třeba těžká nebo jo a ty lidi jako, jim nevadí těžká práce, když mají, když mají ten dobrý kolektiv a právě pracují vlastně pro toho svého šéfa. A, um, a, musím říct, že teď jako ještě letos nebo Teď v posledních pár let jsem si to fakt tak jako otestoval, že já jsem s tím nějaký malincet, že vlastně všechno je to o procesech, všechno je to o tréninku, všechno je to vlastně o jako pušování lidí jako co nejvíc, jako vlastně mačka z nich co nejvíc. A pak teď, jak to vidím, máme skvělé lídrše právě jako v těch různých skladech a vlastně my máme, že dneska 11 skladů, takže my to pozorujeme. Na různých KPIčkách, jak vlastně ten leadership ovlivňuje třeba performance, jako um, právě ať už nákladově nebo, nebo jako produktivitu jako takovou. A, a je úplně neuvěřitelný právě sledovat, jak um, vlastně jeden lídr, který přijde do toho skladu, tak během třeba tří měsíců je schopný fakt zredukovat naše náklady třeba na polovinu a vlastně dostat z těch lidí jako um, mnohem větší výkon. Um, a je to vlastně jenom tím, že Um, je skvělý lídr, že se s nima povídá, že vlastně dělá jako ty věci, které oni chtějí, nebo jako v rámci mezí, jo, že um, se s nima rozumí. Takže to není jenom o um, takovém tom jako tvrdém, řekněme, jako um, leadershipu procesama, nějakýma tvrdýma KPIčkama, ale, ale opravdu o takovém tom lidském leadershipu, který, který, se hrozně či se hledá. A, a, v tom jsou jako opravdu velký rozdíly. A to je taková ta, taky ta moje cesta lídra, bych řekl, že se vlastně tímhle hrozně učím, um, a vlastně teď, když to vidím jako před sebou, tak je to skvělé to vlastně pak vidět. Já jsem viděl na vašem YouTube kanálu nějaký networkingový party, kde jste měli na jachtě, což chápu, že se nedá dělat pro všechny zaměstnance, to je spíš pro ty vyšší pozice. Ale jak to řešíte pro ty nižší pozice? Amazon měl třeba ty své zen budky, dává ti to vůbec smysl? Určitě, jako já si myslím, že ten, ten jako tým spirit je hrozně důležité. Jako my, my, děláme vlastně jednou za měsíc děláme takový různé jako eventy právě pro, pro lidi ze skladu, a obecně tohle je pro nás, musím říct, jako velký problém. Vlastně to, to míchání těch kultur, vlastně té skladové kultury, řekněme, a, a té jako korporátní kultury. Takže my se snažíme vlastně to co nejvíce jako mešovat, ale jako reálně prostě ten rozdíl tam je. A takže my vlastně každý tým se tvoří svoje nějaký team buildingový akcept, že my už jsme jako moc velký na to, aby se dělalo jako všechno dohromady. Ale Děláme právě každý měsíc nějaký barbecue, se dělá pro, nebo děláme třeba nějaký fotbalový turnaj, že se udělá jako tým, ty lidi se na to přihlásí. Takže snažíme se dělat takový jako tým buildingový akce, aby to ten tým drželo pohromadě. Ale samozřejmě není to lehký, protože reálně jako hodně z těch lidí, kteří pracují právě v tomhle prostředí, tak to není jako jejich first choice, jako je to spíš práce, kterou vlastně. Oni jako nemají na výběr dělat nic jiného, takže tam takový ten buy jako do toho, že, um, že, chtějí vidět tu firmu jako uspět a tak dále, tak není, není úplně jednoduchý to vlastně v těch, v těch lidech jako vyvolat a, a, hodně z nich si chce jako odpracovat tu svoji pracovní dobu a vlastně jí domů a jako zapomenout na to. Uh, takže uh, vlastně vybalancovat to tak, aby, aby jsme udělali to prostředí, aby ty lidi se cítili, že to je vlastně víc než jenom práce, je, je docela náročný a zase zpátky to jde vždycky k těm lídrům a my se snažíme těm lidem ukazovat vlastně ten, ten kariérní růst, který u nás můžou mít, když když se jim bude dařit. A máme několik příkladů už dneska právě jako po těch 6-7 letech, kdy někdo začal jakoby jako na pikovací pozici, třeba dneska už je jako manažer. A, a to si myslím, že je jako nejdůležitější pro ty lidi vlastně ukázat jim tu možnost toho růstu, a dát jim ty prostředky k tomu, aby se tam mohli taky dostat. Hmm. No Na ta lojalita těch zaměstnanců primárně asi v tom IT sektoru, těch programátorů šla pro hodně dolů s příchodem covidu a s těma home oficema, protože tím, jak uh, pracují z domova a vlastně nemají moc jako ten kontakt s tou firmou, tak uh, vlastně jako nemají moc k ní ty závazky, nemají k ní ten vztah a tím pádem pak je třeba snadný je přetáhnout do nějaký firmy právě za penězma. Pocítil si to i ty sám? Jako určitě, uh, my, my nemáme teda moc problém, jako uh, tady v Čechách s, uh, um, s tím, že mi nám odcházeli programátoři, jako já si myslím, že tady máme úplně skvělý tým a je to právě taky jako uh, David Pavlík a, a Vašek Jareš, který vlastně nám ten tým tady vedou, tak jako je to jejich uh, tak je taková, tak je ten, taková, ta reputace, nebo prostě to, jak oni byli schopní dát dohromady vlastně tu, tu, kulturu tady, tak jako já jsem z toho vždycky úplně jako nadšený, když tady jsem v tom kolektivu a ty lidi si myslím, že se fakt jako vychutnávají chodit do kanceláře. Samozřejmě jsou lidi, kterými to nemáme povinný, máme to tak jako nastavený hybridně, že můžou pracovat, myslím, pár dní jako z domova, pár dní z kanceláře, ale, ale ten kolektiv je tak skvělý, že vlastně ty lidi chtějí jako chodit do té kanceláře. Já si reálně myslím, že uh, jako dlouhodobě to nemůže fungovat, jako že lidi pracují jenom z domova, protože uh, obzvlášť, jako když jsou developři um, a řeší nějaký komplexní problémy, tak prostě takový ten jako pocit, že se vlastně spolu můžou povídat nebo jako vyřešit ten problém je strašně důležitý. A právě i jako uh, z toho social hlediska, kde že jo, ty lidi si tvoří kamarády v práci a, a jo, jako mají takové ty uh, aktivity po práci, tak vlastně to úplně odpadá. A myslím si, že právě pro ty lidi, kteří um, pracují jenom z domova, tak přesně jako taková ta lojalita nebo takový to, proč vlastně tu firmu mají rádi, jako je dost, dost těžký to nahradit. No. Takže my to úplně nepocitujeme, ale myslím si, že jako reálně to je obrovský problém uh, pro hodně firm, který, který hmm. takhle fungují kompletně remote. Ty jsi v předchozím rozhovoru pro Starter Story, myslím, říkal, že se snaží být jako u každého toho vybírání těch lidí. Je mi jasný, že to nemůže být už v takovémhle měřítku. Asi neznáš všechny lidi ze skladu, to je jasný. A co ty manažerské pozice? Snaží se pořád být ten člověk, který pak má třeba to finální slovo, když toho člověka jako. Já, naberete? Se, já se snažím uh, uh, určitě ty, ty, ty leadership pozice, um, protože je jako reálně ta firma, když se tak jako. Sundá úplně všechno to okolo, tak jako ta firma jenom jako o těch lidech, kteří tam jsou, a z mý zkušenosti um, jako je strašně důležitý, jako já tak najímám ty lidi, z, uh, nebo ten tým se snažím stav, jako stavit tak, aby. Um, byl hlavně, aby je bavilo to, co dělají, aby měli nějakou passion jako pro, pro tu firmu a, a, to je vlastně ten můj taková ta validace, že vlastně to nejsou nějaký jako blbci, který, který třeba umějí dobře jako interviewovat, ale jako jsou, jsou arrogantní nebo jsou prostě nebudou týmoví hráči a tak dále. Takže já, když už jako dělám interviews, tak, tak právě se snažím validovat hlavně ten kulturní fit a um, a samozřejmě ne vždycky to, jako reálně furt ten success rate není zase tak dobrý, je to prostě třeba nějakých 60%, ale 70% možná, ale um, ale aspoň se snažím um, s těma lidma jako se pobavit, um, protože uh, hodně co se jako teď stává, tak uh, ty lidi, jako vlastně jak ta firma roste a jsou tam už několik těch úrovní vlastně v té tak jako korporátní, tak, tak si myslím, že tam může být problém v tom, že ty lidi tam třeba nechtějí najímat ty nejlepší vlastně lidi do toho týmu, jo? že prostě chtějí vypadat vlastně pořád jako nejlíp, jako nejlepší lídři a že vlastně na schvál jako třeba nenajímají úplně ty nejlepší lidi nebo nejlepší culture fit, protože se zaměřují třeba jenom na jejich skills a hmm. nezáleží jim nebo nedávají takovou value na to, jak vlastně fitují do toho týmu. Um, a to si myslím, že, um, že jako není správně a Samozřejmě byl byste to jako kontrolovat, ale snažím se aspoň u těch, u těch jako nejvyšších pozic prostě s těma lidma se pobavit třeba na aspoň 10-15 minut a říct si, jestli, jestli, si myslím, že jako můžou být, jestli mají takový ten mindset, takový ten get shit done, který jako my máme ve values, aby, aby to dobře fungovalo. Davida Pavlíka si nabral, že ho přímo ty, ten byl taky u nás hostem u stolu. Jo, stolu. Hm? jo no jasně. No. o tom vyprávěl, no, jak, jak si ho oslovil. <laughs> <laughs> David je super. No. A právě jako ten to je jako krásný příklad jako toho, jak právě ten leadership dokáže uh, uh, tak jako nejvíc právě inspirovat a jak ten tým pak může fungovat a jak ty lidi vlastně pak jsou happy v té práci, protože um, že jo, můžeš být skvělý manažer, ale, nebo můžeš být jako skvělý v té práci, ale když pak neumíš ty lidi jako vlastně motivovat, manažovat, tak je to tak jako k ničemu. A, a, David je úplně skvělý právě jako v tom team buildingu, jako tomu fakt jde úplně hmm. výborně. Já jsem viděl, že i jeden váš zaměstnanec si nechal logo v šipmanku vytatovat. to vzniklo jak? <laughs> jo, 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 to je pravda. No. To byl um, takový, jako, takový hec, že my jsme vlastně asi po, já nevím, po roce, co jsme začali, tak jsme jako si začali říkat, jako, že by bylo vlastně dobrý, kdyby někdo si nechal udělat to tetování. Takže jsme udělali takovou soutěž, že každý rok, kdy se vlastně, dali jsme tam 1000 dolarů a každý rok, když si ho nikdo neudělal, tak to šlo o tisíc dolarů nahoru. A čekali jsme vlastně kdykoliv, kdokoliv se mohl jako to tetování jako nechat vlastně udělat. A asi po třech letech právě jako ten Erik, ten, ten, ten jeden jako z našeho týmu, právě se to nechal jako udělat obrovský manka na, na rameno a, a jako tam má. a pak, když se o tom právě dozvěděli lidi ze skladu který jako jsou třeba úplně jako kompletně celý potetovaný, to je, tak jako najednou jsme měli zájem 50 lidí, kteří chtěli jako tetování. Je. A jediný, co chtěli, aby jsme ho zaplatili. To to říkáme, to není problém, to je, to je taková dobrá chodící reklama. A musíte chodit bez trika, ale všude na ulici. No, všude, všude, všude. na, Floridě úplně není problém. no, no, no to jo. A v Pensilvánii to je horší, no, ale jo. Poslední zprávy, co vás vycházejí, tak vždycky byly spekulace, kdy vstoupíte na burzu. Tak jak to vypadá aktuálně? Tak a, aktuálně to vypadá tak, že jako burza americká nebo tak jako celosvětová je docela jako v problémech, nebo v... Jako ty firmy reálně, ty valuace samozřejmě šly jako neskutečně dolů, takže teď není úplně jako dobrý čas nebo timek na to jít na burzu, takže uh, pro nás uh, je důležitý vlastně pokračovat tom, co děláme jako od začátku, to znamená budovat jako hlavně dobrý biznes a moment momentě, kdy bude dobrý čas to na burzu, tak se na burzu, ale myslím si, že teď jsme v takové té fázi, že uh, vlastně pořád rostem jako hodně rychle, což je samozřejmě hodně důležité je pro tu, to story na, tý, uh, na, tu burzu a uh, vlastně až bude ten správný čas, tak, tak si myslím, že do toho půjdeme. No. Takže, Takže, třeba jako, těžko říct, no. Mm, roka až se trochu zlepší ta situace. Ale je to no. jako vyloženě z nějakých jako, taktických důvodů, že teď nejde to jako z jako no, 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 jako strategických důvodů, protože pak fakt myslím. teď jako reálně, já nevím, nevím, teda úplně ty statistiky, ale vlastně ten počet firm, který šli public, za první pololetí letošního roku mm. je třeba o 95% méně než jako loni, protože samozřejmě dneska ty valuace třeba těch tech firm jsou o 80% dole, takže dneska nikdo, jako reálně to IPO není úplně jako dobrá cesta. Hmm. Takže hodně díl ty firmy zůstávají právě soukromí a, um, no a vlastně to IPO jako dává smysl, že IPO vlastně obecně dává největší smysl pro zvětšení valuace a vlastně pro přibrání investic, je to pak jednodušší vybírat peníze jako uh, od bank, od investorů a tak dále. A v této fáze uh, tím, jak vlastně se zdražují peníze, že jo, kvůli jako zvedání úrokových sazeb, tak, tak ten trh strašně discountuje jako ten budoucí růst těch firm a kvůli tomu právě um, ty valuace jsou takhle, kde jsou. Takže já si myslím, že. A jako na druhou stranu, ten, ten, ty reální valuace, které prostě existovaly před rokem, byly úplně nesmyslné. Tam byly firmy, které, um, já nevím, pálily jako stovky milionů dolarů a byly valuované na desetinásobku obratu a jako takový úplně jako nesmyslný čísla, který. Uh, ty investoři za to dávali, no a dneska samozřejmě teď hodně z nich já, se na tom spálilo. No. Když se vrátíme úplně na začátek k tvému prvnímu podnikání, tak já jsem někde četl, že jsi začínal i něco s hodinkama, nějaký podnikání, ale to, že byl docela fail? Jo, to byl velký fail. <laughs> a co se šlo? Já tak vlastně já jsem na jsem dostal příležitost jako reprezentovat nebo distribuovat český primky um, právě v Americe. Hmm. A já jsem byl tak, jak jsem byl takový jako podnikavý a hrozně jsem furt chtěl začít nějaký biznes a tohle mi přišlo takový, já taková jako čest, že můžu reprezentovat jako českou značku, jako český primky vlastně v Americe. Um, tak jsem to tam jako dohod v tom, uh, v primu, tak jako dostal jsem že ten kufřík vodník s těma hodinkama, s těma semplama, oni český primky um, vlastně v Čechách v té době, to bylo 2000, 11, třeba 12, tak měl takový to období, že oni je prodávali jako relativně, já nevím teda dneska vůbec, jak to funguje, ale byly takový luxusní, že vlastně, že historicky primky byly takový ledové hodinky a oni začali prodávat právě český jako vyšší třídě, takže ty hodinky reálně stály třeba od 50 do 150 tisíc korun. Takže jako drahý hodinky na to, že to je značka, kterou reálně v Americe nikdo nezná. Ale mně se prostě líbilo, jako že mám nějaký biznes, takže jsem si prostě udělal web a, a vizitky a a všechny tyhle ty věci v okolo, které samozřejmě nejsou vůbec důležité. Uh, no a dva roky jsem to tam tak nějak jako zkoušel vlastně prodávat. Prodal jsem asi vlastně dvě hodinky za tu celou dobu. Um, ale hrozně mě to naučilo. Jako takový, uh, jo, chodil jsem právě třeba na trade shows, um, kde jako vedle mě, a to je taková uzavřená skupina lidí, kde jako trajdou ty hodinky. Právě já jsem tam přivezl ty primky, tam nikdo samozřejmě neznal. Během, jako první půl hodiny ten týpek vedle mě prostě prodal hodinky za milion a půl dolarů, třeba jako Kde prostě trajdou, jako. A nějaký strašně jako kolik jako by ty, ty sběratelské edice. No a já tam jako furt seděl a furt chodili kolem mě v obloukem a, a, a vlastně jako bylo to takový jako hodně jako náročný. Já jsem samozřejmě, moje očekávání nebyly moc jako velký, ale, ale byl to taková ta, takový to, že vlastně se naučíte přijímat to odbídnutí těch lidí, jo, protože já jsem ke každému chodil, ukazoval jsem jim, jako, jo, tak a teď ty lidi vám vlastně dávají ten brutální feedback, jako hele, to je úplně nesmysl, prostě tady, jako lidi mají problém na tisíc dolarů za Rolexky a proč vydávali 5000 dolarů za nějakou značku, jako, kterou nikdy neslyšeli, jo. A, a, a to je, jako to podle mě mě taky hrozně naučilo v tom uh, vlastně soustředit se na fakt na ty důležité věci, jakože takový právě to okolo, jako ten web a ty vizitky a tak, jako není vůbec uh, vlastně důležitý, ale vlastně mít jako produkt, který ten trh chce, je úplně to první, uh, co, co, je jako úplně nejdůležitější na jakýmkoliv biznesu. A to bylo úplně první podnikání, do čeho jsi se pustil? Uh, tak uh, jako První úplně ne, já jsem jako úplně, když jsem byl, když mi bylo 13, 14, tak jsem DJoval na nějakých akcích, mm. takže to bylo takový, jako to mi teda moc neplatilo, ale, ale byl takový koníček, takže to bylo fajn. Um, no a pak jsem vlastně začal hned, uh, co jsem se odstřeval do Ameriky, tak jsem začal právě to posílání zboží, jako z, uh, z Ameriky do Čech. Takže to byl takový jako první biznes, ono to bylo spíš jako pro kamarády na začátku, mm. pak eventuálně to právě přerostlo jako v reálný biznes. a uh, no a v podstatě v podstatě tohle byl takový jako první, jakože vlastně někdo jako, se mě vybral a řekl, hele, ty tady budeš jako pracovat a proto mě to tak dodávalo sebevědomí, jo, že vlastně mi řekli, hele, my chceme, abys to tady jako distribuoval v Americe. A oni si vybrali tebe teda. No tak ono to bylo takový jako vzájemný, um, my jsme se, někde, kontakty, nebo... se nějak, nějak jsme se potkali, Um, už ani nevím, přes koho, přes nějaký známý, jsme se někde potkali právě s, s, tím šéfem obchodu a nějak to jako, prohodili jsme jako, o tom řeč, jako, jestli, že, protože mě to jako, napadlo a, a, pak jsme se domluvili právě na tom, jako, ne, nebylo, to, nebylo, to, že by se mě vyložili nějak, jako, jo, že by si řekli, to, tenhle kluk, co studuje tady na Floridě, jako, ten nám bude dělat hmm. distributor a to, ten by taky nebylo úplně dobrý strategický rozhodnutí pro mě, bych řekl. Ale, um, ale jako bylo to... Um, Super zkušenost, jako fakt, myslím si, že jako to ne hmm. neletuju. I přesto, že to, bylo, že to byl fail. No, zmínil se tyto studium, tak jak to probíhalo to, když jsi, ty jsi si našel přes nějakou agenturu tu školu, nebo sám si se přihlásil, šlo to sám. přes ten hokej, nebo? Jo, jo, to bylo vlastně, já jsem, já jsem tam byl dva týdny, uh, dva týdny jsem tam byl na jazykové škole a hrozně se mi tam líbilo. to, a to, bylo to bylo vlastně, vlastně, se prostě přihlásil a letěl jsi. Jazyková škola byla přes student agence nebo něco takového. A uh, a hrozně se tam líbilo a říkal jsem si, hele, já tam potřebuji nějak jako přijet do té Ameriky a, a vlastně jít tam studovat, protože já jsem byl ve třetíku na Gimplu a to už takový to, jak se jezdí na ty výměný pobyty, tak už bylo jako moc pozdě. Um, a vlastně jsem obepsal jako všechny ty soukromé školy. Um, na Floridě, který jako, uh, tam byli a vlastně poslal jsem takový to svoje jako CV, který jako teda na tom moc nebylo, jenom vlastně, že hraju hokej a že jsem docela dobrý student. A vlastně ani jako moc, dobrý, moc dobrý student ne, ale jako, že vlastně bych teda tam chtěl jako chodit. No a reálně mi psal právě ten jeden člověk, který uh, mi to právě přes ten hokej vlastně to vyšlo nakonec, že, uh, že mě tam vzali i v půlce roku, kdy vlastně oni vůbec studenty neberou, takže to byl takový takový, jako, jako, teď, když na to koukám zpětně, tak jako úplně neskutečná náhoda, že vlastně ten člověk byl velký fanda do hokeje, protože samozřejmě na Floridě jako vůbec se hokej ani, jako tam nikdo ani nezná pomalu. A on tím, že byl jako někde ze severu, byl velký fanda, a chtěl, aby, abych jim pomáhal vyhrávat jako ty, ty tituly, tak, a, a, tak vlastně to zařídil celý a to bylo, to bylo vlastně úplně skvělé. Hmm, takže na základě toho ti tam vzali. Jo. A měl jsi pak nějaký třeba stýpko, nebo jsi, jsi to musel platit sám? Jo, jo, bylo to. Uh, u jako něco přispívali, uh, plus jako něco rodiče, takže taková mm -hmm. kombinace plus z toho biznesu jsem tak nějak na pivo nějaké nějaký peníze, takže taková kombinace. Kombinace. Ty jsi na myslím, že. TEDx Talk zmiňoval to, jak bylo pro tebe důležité v rámci toho začátku podnikání takový využití takových těch startupových akcelerátorů i toho mentora, který ti vytvořil vlastně zadarmo tenkrát nějaký ten business plán. Měl jsi možnost se s ním třeba setkat teď, po tom, co jsi vlastně tak jako úspěšný business? Jo, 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 my jsme jako do kamarádi velký vlastně se všema těma lidma, kterými na začátku pomohli. a um, Vlastně jako pro mě to byl takový uh, hrozně důležitý moment vlastně ten ta validace, protože, že jo, teď člověk dostuduje vejšku a teď má nějaký takový tlaky jako z té společnosti jít někam pracovat, nazbírat zkušenosti, protože všichni ti říkají, hele ty jako nic vlastně neumíš, tak jako nemůžeš začít biznes, to je jako pro to poslední, co chci dělat, prostě dělat zkušenosti, dělat konzultanta nebo prostě na nějaký firmy nebo do startupu nebo do a pak jako, až budeš mít ty zkušenosti, tak ti začít ten biznes. Jenomže že jo, většinou to funguje tak, že ty jdeš někam pracovat, no a pak třeba máš děti, nebo prostě už máš tu práci a teď najednou ta představa, to, že jako skončíš tu práci, najednou nebudeš mít ten příjem. Jako to je hrozně jako scary, takový, jako že vlastně to většina lidí už se pak do toho nedokope. A proto já právě v té době pro mě bylo hrozně důležité, že za prvý ten, ten program mě jako validoval tak jako trošku to, že vlastně ten nápad, který jsem měl, nebyl úplně jako debilní, že vlastně to jako má nějaký smysl, že ten trh tam jako existuje. Um, a je, bylo to nějaká nadstavba na ten biznes, který už v té době jsem měl, což bylo právě to posílání jako do, do, do Evropy nebo do, do světa. Bedabox, Beda jo. A, a, a zase byl to biznes, který nebyl úplně jako první v, tý, v, tý, v tom oboru. Jo. Byly tam další jako firmy, které právě v Americe fungovaly. Takže uh, zase ta představa byla to, dělat jako o trošku líp a ně, jako dělat to hodně technologicky. No a uh, jako reálně právě takový ten taková ta validace jako od třetí strany, že vlastně ten business dává smysl, vlastně mi dali peníze, já jsem vlastně, když jsem dokončil školu, tak jsem měl nějakých 75 tisíc v cashi vlastně od těch soutěží, který jsem vyhrál, plus od toho um, akcelerátor programu, plus mi dali jako sklad na rok zadarmo. Takže vlastně um, já jsem jako neměl reálně co ztratit, jako, tak to byl hmm. takový jako při nejhorším, prostě by se to nepovedlo, tak bych šel pracovat jako rok později. Co? A vlastně ten pressure takový vlastně tam nebyl. Navíc jsem byl strašně naivní, vůbec jsem nevěděl, jako, o čem ten biznes je. A jako já do dneška, dneška se z toho dělal sranu, že prostě kdybych věděl, jako, to, čeho se vlastně pouštím, tak ten biznes jako, nikdy nezačnu. Proto jako, ten, ten terex, nebo ten, i ten terex můj vlastně byl o tom, že uh, lidi by podle mě měli nejvíc začínat ty biznesy právě na vejšce nebo, prostě, nebo, nebo po vejšce, protože právě ty lidi jsou nejvíc naivní a i přesto, že vlastně nemají tu zkušenost, tak mají největší drive a, a nemají co ztratit, což si myslím, že je, um, že je docela uh, jako v dobrá situace pro, jako, nebo dobrý podmínky pro tvoření toho biznesu. Musel si jít někdy na začátku takovou tou metodou fake it till you make it, že prostě než si získal ty první zákazníky, tak si musel trošku tam si to upravovat. Jo, jo, to, tak to, to každopádně, jako my jsme, uh, já teda tu fráze jako nemám, nemám úplně rád, mm -hmm. ale, ale uh, jako reálně si myslím, že core v B2B biznesu, který uh, vlastně, že kde prodáváte firmám, tak uh, jako se to ani jak nedá vlastně začínat, protože někdo musí být ten první zákazník mm. a pokud vyloženě nemáte jako nějaký kamarády nebo prostě nebo rodiče nebo prostě někoho, kdo jako je ten první zákazník, kdo jako validuje vlastně to, že to funguje, tak uh, uh, nikdo nechce být první zákazník, že? takže musíte tak trošku jako, jo, my máme, jako jsme prostě, každý chce vypadat vždycky větší než je um, a proto pro nás, jako na začátku třeba my jsme, my jsme jakoby v tom skladu, který byl vlastně nějakých 100 metrů, tak my jsme tam měli nějaký regály nakoupený a právě jsme jako i lepili krabice, které jako do kterých, který byly prázdný vlastně a když nám někdo přišel na návštěvu, tak jsme mu ukazovali, jak tam máme už ty zákazníky, jak pro ně posíláme a vlastně to bylo všechny jako prázdné krabice. A my jsme samozřejmě hrozně dlouho jsem vůbec nechtěl, aby nikdo chodil do skladu, protože jo a samozřejmě, že na web jsme dávali jako fotky, které nebyly teda úplně o tam Uh, ale jako reálně, uh, jo, bylo to takový jako fejkování, ale na druhou stranu um, um, ona, ta hranice je taková tenká, no, prostě jako trošku musíte si to přibarvit, jakože tu zkušenost máte větší, že jo, než, než, protože reálně, jak bych jako s váma nikdo nikdy nepracoval, jo, a ten začátek právě v tomhle je ten nejtěžší v tom b 2 b protože, um, uh, Protože právě přesvědčit lidi o tom, že to jste schopný jako udělat, je podle mě hrozně těžký. Jo, ale v momentě, kdy právě těch zákazníků máte dva, tři, čtyři, máte už nějaké reference, tak pak už to je mnohem jednodušší. A kdo byly ty první dva, tři zákazníky, zákazníci, který se dokázal přesvědčit? Ty jo, tak úplně první zákazník, jako to bylo docela vtipný, úplně první zákazník byla firma, která dělala... Um, Domácí jako automat nebo ne automatizace, oni dělali jako takový jako chytrý produkty pro domácnost hmm. na Apple platformě. Oni byli vlastně úplně jedni z prvních, který v tom roce 2014 jako na to chtěli dělat ty produkty. Vybrali na to hodně peněz, měli jako hodně špatnou zkušenost s těma firmami, které jako tu logistiku pro ně dělali předtím. A, a takže oni vlastně jako nás oslovili, protože si přečetli nějaký článek někde v nějakých novinách a řekli, jako my chceme, aby vy jste byli, jako chci podpořit tu startup scénu tady a chceme, abyste nám dělali tu logistiku. A my jsme vlastně vůbec nedělali v té době jako logistiku pro e-shopy, takže my jsme vůbec, že jsme se jenom posílali ty věci právě do, do Evropy. Ale tak jsem se s nimi potkal, poslech jsem si ten jejich problém, poslech jsem se vlastně jako proč teda oni chtějí, aby my jsme jim to dělali a ne právě nějaká jako tradiční logistická firma. No a, um, a to nám vlastně otevřelo ty dveře do tohohle světa fulfillmentu, kde jsem si právě uvědomil, že ty firmy, které v tom fungují, jsou hrozně zastaralé, jsou takový jako vlastně za, jako usnuli uh, technologicky, inovací, uh, dělají to lidi, který, jako se kterými reálně, když máme 20 nebo 30, nechcete dělat biznes, jo, taková, jako, že, jo, že, už to dělají 30 let, jsou s toho unavený, jako není tam vlastně taková ta jako, jiskra nebo taková ta passion právě proto to dělat dobře. A a proto vlastně jsme se tenkrát pustili do, do, toho fulfillmentu a oni paradoxně, takže to byl ten první zákazník, ale oni paradoxně předtím, než ještě byli schopni spustit ty produkty, tak se nějak nedohodli s Applem a vlastně nakonec zbankrotovali a vůbec jako nikdy nezačali posílat. A, a, pak druhý zákazník, to byla firma, která dělala takový, takový krabičky na jako senzor na kvalitu vzduchu do, do domácností, to jsme právě potkali někde na nějaký konferenci, a třetí byla česká firma, která dělala uh, součástky na pinbolový nebo na, nějaké nějaký airsoftový zbraně. Mm. Takže to bylo taky docela, jako který vlastně prodávali na eBay někde v, Čech, v Americe. Takže to bylo, ty taky byly zákazníci. jenom asi dva týdny, pak jak jsme jim to tam úplně celý jako pomíchali, pokazili a, a, to bylo jako, jako že jsme je podepsali a pak hned uh, jo a tak těchto failů je prostě hrozně moc, jako ten člověk se tou, a jako té logistice, jako tam je tak strašně věcí, které se můžou pokazit, a jako tam takových lek failů prostě se dělo jako na začátku hrozně moc. A v kolika lidech jste to zvládali na začátku, když jste měli ty první zákazníky? A, tak v podstatě byl jsem já, moje manželka, nebo v té době přítelkyně, a můj sales jako člověk, který vlastně, se kterým jsem chodil na výšku a tak nějak jsem ho přesvědčil, aby pro mě zadarmo šel jako prodávat s tím, že mu budu dávat nějaký peníze, když jako nějakýho toho zákazníka sežene. A, takže ten vlastně šest měsíců reálně pro mě dělal zadarmo. a teď jako nakonec se mu to hodně vyplatilo, ale vlastně to byl ten první zaměstnanec. No a to jsme dělali celý takhle ve třech. Pak Vaška Jareše vlastně jsme dostali do týmu jako programátora hlavního, který přijal vlastně taky na léto jako na neplacený internship ke mně domů s tím, že teda si bude užívat na pláži a občas něco naprogramuje, jako reálně to bylo úplně jako naopak. Um, ale my jsme se stali hrozně dobrý kamarádi, vlastně pak jsme čtyři roky spolu vydleli um, a celý ten business jsme jako stavili spolu. Um, a to taky bylo hrozně důležité pro ten úspěch vlastně, že jsme, jak jsme reálně fakt pořád spolu řešili jenom ten biznes a měli jsme jako toho sparring partnera, on jako mě hodně doplňuje ve věcech, já jsem jako, jako že hodně rychle, furt jako jedu dopředu on, takový spíš, jako, že se nad tím vlastně zamýšlí, tak mě tak jako uh, vždycky zastavil a ale pojďme se nad tím zamyslet, jestli tohle vůbec dává smysl, jako jestli náhodou tohle není cesta jako lepší. Takže my jsme se hrozně dobře doplňovali a to si myslím, že taky bylo hrozně důležité pro ten biznes. Ale reálně teda jako ve čtyřech lidech to byl jako jeden úplně začátek. A pak samozřejmě byly nějaký první skladníci. A vlastně a to byl jeden právě těch z těch mentorů, který byli na té vešce, tak on potřeboval práci pro svého sena. A a mě dokonce platil za to, abych toho syna zaměstnal, protože já jsem jako neměl pro ně práce. A on říká, to je v pohodě, já ti budu platit, takže on mi platil. To byl nejlepší model. 10 dolarů na hodinu mi platil za toho svého syna, aby u mě pracoval. A ty jsi mu dával kolik? 7? Ty jsi mu nedával nic. Ne, já jsem mu nedával nic. To byl jako nejlepší díl právě, protože on to měl jako neplacený internship, ale on mi řekl, já ti zaplatím, když mu dáš práci, ale nic mu neplať. A takže to by kdyby se škálovalo, to, je, to, je dobrý, to by byl dobrý model. No tak to, to, to asi ono. No a v čem teda přišla ta revoluční metoda? V čem je ta vaše služba tak inovativní, že se z toho, vlastně, že jste měli pár klientů, stala takhle obrovská uh, už mezinárodní firma? Tak tam je jako vtipný to, že vlastně ona není jako zase tak revoluční. Tam v podstatě my ten důvod jako pro ten brutální růst byly jako několik takových faktorů. Já si myslím, že my jsme hrozně dobře chytili tu dobu, kde vlastně e-shopy a že v Evropě to funguje trošku jinak, ale v Americe bych rozdělal ten e nebo ten e-commerce trh na takový jako tři segmenty, kde máš vlastně takový jako marketplaces, kde lidi jako obchodují mezi sebou. A i třeba firmy tam prodávají. Pak máš uh, uh, jakoby velký retailery, to znamená jako obchody, um, řekněme jako Alza třeba, nebo, nebo Mall, který prostě mají široký sortiment zboží a prodávají tam vlastně všechno možné. A pak máš takový segment těch uh, Direct-to-Consumer Brands, a to jsou vlastně firmy, které jako mají svoje produkty a ty prodávají napřímo těm zákazníkům. Hmm. A v tom roce 2012-2014. A uh, tenhle trend, a já si myslím, že tady to tak teď jako pomalu začíná, jakože ještě to úplně není jako rozjetý třeba v Čechách, ale už je taky pár brandů, který uh, jako třeba Vasky, že jo, nebo, hmm. nebo, uh, nebo Pepperfield, nebo prostě takovýhle značky, který uh, jsou vloženě český a jako mají nějaký své produkty a vlastně prodávají napřímo těm, těm zákazníkům, tak ten trend právě začal strašně rychle růst a byla tam brutální mezera na trhu, že vlastně nikdo tenhle trh neuměl servisovat právě z hlediska té logistiky. Protože ty velké logistické firmy, tím jak byly právě zastaralé a, a, a byli jako zvyklí pracovat s velkýma firmama, tak nedokázali reálně ani, ani jakoby služb, jakoby službama, ale ani jako operačně prostě servisovat tenhle segment trhu. Takže tam reálně byla třeba jedna, dvě firmy, které jako něco takového jako dělali. A my jsme vlastně vstoupili na ten trh s tím, že tohle je ten přesně náš segment, po kterém jdem a museli jsme postavit tu technologii tak, aby vlastně jsme byli schopni to dělat jak, jako by jak skladově, tak to dávat tím zákazníkům, aby vlastně oni měli ty tools k manažování toho biznesu a těch jejich operations. A vlastně taková ta kombinace právě jako tý, toho timingu, té technologie a vlastně tím, že jsme to dokázali jako opravdu dobře naškálovat, tak si myslím, že nás jako propelovala jako na ten top toho tohohle vlastně trhu a tím, že jsme byli fakt jedni z prvních. A takže ono to bylo takový jako segment logistiky, který si myslím, že právě ty tradiční hráče vlastně vůbec neviděli, jako že tam existuje Už. nebo je to pro ně bylo nezajímavý a, a my jsme toho využili. A to si myslím, že obecně jako v jakýmkoliv biznesu uh, přesně jako ta, ta, ta ten, ten lack of flexibility těch velkých hráčů strašně nahrává malým startupům, který právě můžou identifikovat tenhle. ty slepý jako body nebo ty slepý úhle těch velkých korporátů a vlastně udělat produkt jenom na ten, protože on, když ten slepý úhel je dostatečně velký a ten segment uh, reálně může jako hodně vyrůst, tak, uh, tak to je největší příležitost pro startupy, který jsou právě nimble, jako můžou že, dělat ty věci tak jako rychle, uh, rychleji, líp, uh, jo, protože pro velkou firmu je strašně těžký jako vstoupit na nový trh nebo jít na nový segment, hmm. jako trvá mi to třeba jako roky, že jo, protože... Strašně těch procesů a takhle. No, no, hmm. a, a, takže... A, a hlavně ty lidi pak začnou trošku lenivět, jo, v těch korporátech a vlastně už jako si řeknou, no ty, ale jako proč bych já tady vytvářel nějaký úplně nový jako segment, jo, a jako teď to je hrozně práce a teď to lidi jsou pohodlný. a je ten mindset je prostě jiný, takže to je právě to, co jako je strašně příklad u firm, který jako reálně úplně byly třeba hrozně inovativní a za po deseti letech najednou úplně právě zase outkompítoval někdo, kdo byl jako takový energetický a, a, to. Takže v tom si myslím, že vlastně je ta obrovská příležitost úplně ve všech segmentech, že vlastně nemusíte jako vyloženě vytvářet nějaký nový segment, ale dělat to líp než právě ty inkumbenti a dělat to víc větší vášní, dělat to uh, uh, s lepší technologií, dělat to prostě s modernějšíma toolama, s lidma, který jako to chtějí dělat, tak na tom prostě podle mě se dá jako reálně out, outbidovat úplně jakýkoliv biznes, nebo jakoby porazit hmm. jakýkoliv biznes. – A měli jste někdy moment, že jste rych, uh, rostli moc rychle, že jste neměli dostatečný sklady, nebo lidi, že jste A... museli nějakého klienta vyloženě odmítnout? – Jo, jo, to, to se nám jako v podstatě reálně... Uh, Oni to, to přichází v takových vlnách, jakože vlastně... Um, Většinou se neuvědomí, že rosteš moc rychle až do té doby, než je pozdě, a najednou jako, ty věci se začnou hrozně rozbíjet. A je to v různých místech. Jo? To znamená, může to být technologie, může to být operations, může to být právě dochází místo, může to být. A nám se to stávalo jako reálně třikrát za rok. Prostě vždycky se nám jako stalo to, že uh, něco někde nebo jako takhle ty, ty věci. Korty náš business, který je hodně závislý na lidech a na tom, že vlastně ty lidi dělají nějakou manuální práci, tak. Uh, pořád se nám dělo, že se někdy něco jako kazilo, takže my jsme to museli jako opravovat. Což um, což mimochodem jako mě právě vždycky bavilo nejvíc, jako vlastně, že, že něco se rozbije, ty musíš jako to spravit, pak musíš vymyslet lepší proces na to, aby se to už nekazilo do budoucna nějakou, nějak, nějakým, nějakou feature nebo technologií to vlastně vyřešíš. A že jo, teď do rok to funguje a za rok zase jako něco jiného. A uh, stávalo se nám to reálně, jako několikrát se nám stalo to, že um, třeba v Kalifornii, si pamatuju, 2017 jsme otevřeli Kalifornii, měli jsme tam takového týpka, který právě ve tu Kalifornii a on byl takový, jako že vždycky, když jsem mu zavolal, tak ti řekl, jo, všechno v pohodě, prostě žádný problém. To. No a že já jsem tam lítal třeba nevím, jednou za čtyři měsíce, no a teď mi začali volat zákazníci, jako že, hele, tjo, prostě my už čtyři dny, pět dní máme v objednávky, nikdo jako je neposílá a hrozný jako, ne, strašný stížnosti ne, no, já říkám, ty, co se dělá, volám tomu k týpkovi, on říká, no hele, všechno v pohodě, jako to zvládáme, a já říkám, ty, to není možný. Tak jsem tam letěl, do té Kalifornie, no jsem tam přišel do toho skladu a tam se prostě nedalo hnout, jako tam byly prostě palety úplně všude, oni normálně každý den strávili tři hodiny s tím, že vystěhovali celý sklad ven, aby se tam mohli hýbat pak večer každý zase tři hodiny zpátky, jako aby to. No a ten týpek furt jako ne, v pohodě, prostě to jako máme pod kontrolou a to je takový úplně California vibe, ty se jako brkou po práci, ne, To jako největší čel. No a teď jako to jsem si uvědomil, jako ten, ten, aby neměli v té době prostě dobrý KPIčka na to měření, aby jsme jako věděli tu kapacitu a tak dále. No a to nám trvalo třeba jako reálně, jako tři měsíce tohle vlastně se z toho dostat. Jeho? Přišli jsme hodně zákazníků a nasrali jsme hrozných lidí. Jako bylo to fakt jako nepříjemné. A to, to, se nám reálně jako stalo třeba takovýhle situace, třeba třikrát, jako čtyřikrát, že vlastně. Um, a vždycky je to něco jiného, že vlastně je tam nějaký jiný problém, který, který se neuvědomíš. Někde to může být, že třeba jako přepálíš síť jako elektriku a najednou jako to vlastně nemůžeš jako, jako, vlastně najednou to nemůžeš ten sklad nemůže fungovat protože tam už je jako moc věcí a to je taková zrovna taková blbost která se jako relativně lehce spravit. to místo je asi jako největší problém. Jo. A nebo pak jako když máš lidi, kteří um, jako hodně dobře znají ty, ty, tvoje procesy a vlastně nemáš jako dobře dělaný trénink a ten člověk ti odejde a najednou jako ty věci, které ten člověk dělal a znal, tak najednou jako nikdo jiný vlastně neví, jak se dělají. A najednou se to začne jako bortit. A, a, hrozně se to snowballuje. Takže ty, ty problémy, které jako jsou malý, tak jako za týden jsou větší, za měsíc jsou tak velký, že jakože vlastně... Jo, a, a v té větší firmě samozřejmě už je to stabilnější, ale, um, ale jako pořád se nám stávají takovýhle jako faily občas, že, um, že vlastně Něco se takhle nepovede, nebo prostě nemáme na to proces, nebo KPIčko a, a, a musí to řešit. Teď se hodně řeší čtvrtý pracovní, no, čtyřdenní pracovní týden. Jaký ty na to máš názor? Je, je to něco, co, co byste já zavedli? Jsem, já jsem to velký kapitalista, takže tohle jako je těžká otázka. Uh, ne, tak jako já si myslím, že to je všechno řízený trhem, jo? jako v momentě, kdy všechny firmy začnou nabízet čtyř. jako Je to stejný, jako dost podobný si myslím s tím remote work jakože bychom um, jsme museli zavít, jako já nejsem moc velký fan jako obecně toho remote work, protože jako my máme fakt jako reální data z toho, že prostě třeba naší jako náš zákaznický servis, který pracuje z domova, tak mají um, jako reálně 8 krát nižší produktivitu, než když pracují v kanceláři. Uh, a jako, to je, to je prostě neškálovatelný. Ale samozřejmě ten trh to diktuje tak, že ty lidi prostě mají na výběr a, a že jo, oni si pokud si můžou vybrat, že můžou mít hybridní práce nebo, nebo jako by kompletně remote, nebo musí mít v kanceláři, tak ty lidi pak nejsou schopní sehnat. Takže jako moje taková, jako, a teď, teď nechci nějak jako predikovat, co se stane, ale myslím si, že um, teď jsme ve fázi, kdy spíš um, se ty nároky zaměstnanců jako budou vracet trošku, že si budou lidi víc vážit práce, protože jako, jsou že, hodně tolku o recese a o jako, trošku takový víc jako náročný době. A uh, i vlastně před tím rokem 2008 tohle byl uh, jo, se, taky vždycky, když jako, je takový ten největší jako biznesový hype nezaměstnanost je strašně nízko, tak se o tom začne hodně mluvit. No a pak eventuálně uh, jako nastane nějaká krize, nezaměstnanost jde nahoru a vlastně tak jako se to zase jako na chvilku srovná. Myslím, že dlouhodobě to samozřejmě dává smysl, protože hodně těch uh, pracovních pozic jsou automatizované, uh, automatizovaný, ať už softwarem nebo právě hardwarem, takže jako do budoucna si myslím, že to asi smysl dává, ale nemyslím si, že jsme úplně jako brzo tomu, aby, aby, to byl standard. No. Setkal se někdy s nějakýma nekalýma praktikama konkurence? Někdo, kdo vás chtěl vyložit jako nějak sfouknout nebo se snažil nějak prostě nějakýma podivnýma věcma vás třeba zahnat do kouta? Jako uh, musím říct, že ne úplně tady ve fulfillmentu, ne. Uh, jakoby, uh, s tím, že vlastně my jsme uh, reálně ten. To se mi jako líbí na Americe, že jako myslím si, že ty firmy jsou peři docela jako fair. Uh, samozřejmě děje se jako, že se žalují navzájem, když prostě si přitáhnou nějakého zaměstnavatele, tak prostě dostanete žalobu a tak dále. Ale uh, jako co se mi stalo vlastně na začátku, když jsme uh, s Bedaboxem měli jako kanceláře v coworking spaceu, tak uh, uh, ten jeden z našich programátorů měl jako naši zákaznickou databázi normálně jako na svém počítači, který neměl nějak zabezpečený s, jako firewallem. A jako reálně uh, někdo z toho coworkingu honome, mu stáhnul celou naší zákaznickou databázi a pak mě s tím jako vydírali, uh, hmm. jako že když jim prostě nezaplatím něco, tak jako, že to líknou jako to. A reálně to pak jako líkli normálně na někam na nějaký jako hmm. web, jako prostě celou jako databázi z zákazníků. A to mě docela překvapilo. Uh, a z to nějaký problém? Nebyl uh, jako nebyl to reálně problém, byly to jenom jména, e mailové adresy, ale uh, my jsme v té době prodávali právě ten Bedabox, takže to bylo takový, jakože, takový nepříjemný, vlastně, že už jste jako v nějakých finálních stevách těch transakcí a najednou někdo líkne jako ten e-mailový list a to může to pokazit, ten deal to mohlo pokazit v té době. A uh, jako to jsem byl docela překvapený. Jo, jako bylo to takový jako docela podlý, protože to právě byla jako konkurenční firma, který, který právě líkly jako ten, hmm. ten ten list. Hmm. Ty se úplně netajíš tím, že plánuješ vlastně jako exitovat tu firmu. Je to, je to, něco, co třeba by ti mohli jako vyčítat i ty investoři, nebo, tak, nebo se s tím tak jako nějak počítalo, nebo si šli do toho, když tenkrát investovali ty peníze? Um, já si myslím, že každý founder jednou musí, jako, koro jako v takovémhle typu biznesu, kdy um, um, jako ten, vlastně ta firma já si myslím, že každý člověk má nějakou životnost, jako je málo lidí, kteří dokážou fungovat v jedné firmě jako 15, 20, 30 let. Um, jako já jsem, že ten, ten moje cesta, původně jsem se to představoval trošku jinak, ale teď tím, že jsem vlastně půlku firmy prodal, tak, tak teď nemám úplně nějaký tlak jako vlastně prodávat jako ten zbytek. myslím si, že spíš jako z dlouhodobého hlediska uh, budu chtít najít někoho, kdo pak tu firmu může jako vlastně hmm. řídit a a, a, a jako zase ta firma čím je větší, tak tím je to trošku jiný skillset vlastně tu firmu řídit jako mě hodně baví takové ty věci jako od začátku vymýšlet to, řešit ty problémy čím ta firma je větší, tak tím jako právě korporátní a tím ten skillset jako i toho CEO vlastně je trošku jiný, takže jako já si myslím, že dlouhodobě um, jako tam i ty investoři i, i jakoby lidi ve firmě se očekává, že jako přijde někdo kdo bude jako tu firmu výst trošku jinak a, uh, takže nemyslím si, že to bude jako překvapení. Ale hmm. teď vlastně z hlediska prodeje jako úplně nemám nějaký plány, jako že bych ten zbytek teď prodával, protože. Tak i sám si říkal, že teď to nedává úplně smysl z hlediska teď toho, určitě co se ne, na ale, ale, vlastně i um, já jsem si tak jako uvědomil vlastně s tím, s tím prodejem, jak je těžký jako vlastně peníze investovat. Uh, nebo obecně jako ten jako správně investovat peníze je zase úplně jako jiný skill set. A uh, takže vlastně teď, uh, teď nemám úplně jako pressure a myslím, že ani v nejbližší hmm. době ne, protože furt samozřejmě přijde, že ta firma tím, jaký znám a znám ten potenciál, vím, vlastně, kolik je ten jako market cap, jako toho, kam to můžeme dostat, tak uh, teď se mi vyplatí víc jako zůstat té firmě a jako podporovat jí co největším růstu. Hmm. Jsi teď zmiňoval, že ta firma už je tak jako velká, že co jsem tak jako z toho pochopil, co jste říkal, že už to vlastně jako tolik ten běh té firmy nezáleží vlastně jako na tobě, i když jsi pořád jako CEO a prostě strašně důležitá osoba. Tak co je konkrétně ten tvoj, ta tvoje náplň práce? Jak by vypadá ten běžný den? Uh, tak jako přijdu tady se s vámi popovídat, ne? Ne? dáme si udělat chálečku. udělat, udělat PR, disku uh, ne, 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 tak jako reálně uh, mě hodně baví produkt, um, ono to tak jako se mění, jo? podle mě jako vždycky, když máš nějaký problém v té firmě, tak jako ten CEO by měl být schopný se vždycky ponořit jako do toho konkrétního problému a tomu týmu třeba pomoct, uh, historicky já jsem vždycky nejvíc řešil operations, protože jsem neměl nikdy jako dobrý operations leadera, teď jako rok mám úplně jako úžasnýho a právě, Uh, díky tomu jsem se byl schopný jako víc tak jako podzvednout na tu strategii, um, což, na což jsem právě nikdy neměl čas. A hodně řeším produkt, to znamená jakoby, uh, nový featurey, jakoby tech, co, co jakoby kam půjdem za dva, tři roky, co budeme vlastně kam uh, i ta služba jako, jako, sama o sobě povede. Uh, takže hodně právě spolupracuji jako s tím s tým, uh, R&D týmem v Praze. Uh, snažím se mluvit se zákazníky, jako ohledně toho, co oni uh, si představují, co by chtěli, uh, jak vylepšit tu službu. Uh, snažím se trávit čas i jako ve skladech, pozorovat vlastně uh, jako ty procesy, jak to vylepšit právě technologicky. To je jako můj největší passion. Um, no a pak samozřejmě jako řízení toho executive týmu, to znamená, že já mám dneska nějakých nevím, 7 lidí jako v tom týmu a a s nima tak jako na denní bázi interaktujeme, snažím se je supportovat a, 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 tak nějak vlastně podporovat v těch různých aktivitách. Mhm. Je to vlastně, je to zajímavé, jako jak se to hodně mění a myslím si, že teď, teď pro mě z mého hlediska je důležitá hodně ta strategická část toho vlastně trošku se jako povznít na tu firmu a dívat se na to neúplně skrz tu čočku jako vlastně, hele, pojďme řešit tenhle problém, ale spíš tak jako, kde ta firma má být za tři roky, za pět let, a tam tím směrem jí posouvat. Jo? To znamená právě, jako potřebujeme otevřít sklad v Evropě, tak jako kde je nejlepší místo, jo? pobavit se tady s těma lidma, pobavit se s zákazníkama um, a, a, řešit spíš tyhle strategické věci, než, než vlastně nějaký konkrétní problémy, protože samozřejmě to je neškálovatelný pak. Jasně. A měl jsi někdy problémy s delegací práce? Dnes neměl jsi takový, to, takový ten syndrom toho, že vlastně musíš být u všeho pořád a ty to uděláš nejlíp? Uh, jako, jako, myslím si, že to, uh, Jo, určitě, ale myslím si, že pro mě to vždycky je o jako kvalitě těch lidí. To znamená, já jako nemám vůbec problém delegovat práci lidem, kterým věřím, který jako jsem si jistý, že tu práci udělají skvěle. Takže já třeba od začátku právě prostě ať už Vaškovi nebo, nebo Kevinovi, který je vlastně můj taky co-founder, jako který ved sales a marketing, to jsou lidi, kterým jako stoprocentně věřím, známe od začátku a nikdy jsem neměl problém, že když jsem jim řekl, hele, uděláme tady nějakou kampaň prostě na... Um, na, nějaký pharmaceuticals nebo na něco, tak, tak jako vlastně ani tím, jo, třeba jsme si čekli, jako než se to vypustilo, že jsme si to zkontrolovali, ale nemusel jsem tam být a jako babysitovat tím procesem. Ale pak třeba právě jsou jiný jakoby, departmenty, který jako historicky nefungovaly tak dobře, nebo kde třeba tomu lídrovi, ať už třeba on byl nový, nebo jsem ještě neměl takovou tu důvěru, tak tam jsem více motivoval do toho ponořit a jako delegoval jsem tak jako opatrně. A pak když se člověk spálí že jo, jednou, dvakrát, tak jako najednou začneš nedůvěřovat úplně těm lidem a musíš trošku víc do toho se ponořit. Takže jako já právě třeba s Operation jsem jako fakt dlouho, vlastně pět, šest let jsem jako dlouho byl hrozně v detailu, jako málo jsem důvěřoval, málo jsem jako delegoval, protože jsem neměl úplně správný ten tým. A vlastně teď až že jo, rok, roku a půl, co máme Johna, který právě přišel jako z obrovské firmy, tak, tak je to úžasný lídr, tak vlastně díky tomu Uh, jsem schopný od toho dát jako ruce pryč a vlastně jemu zase věřím a deleguju ty věci. Ale myslím si, že to je to nějaká kombinace, jako není úplně, jo, že zase jsou lidi, kteří třeba delegují úplně všechno a jako nerozumí pak tomu detailu. A já jsem si myslím, že strašně důležitý jakoby chápat ten detail, aby si vlastně trošku si to kontroloval, jestli vlastně ta delegace dává smysl. Investuješ ty sám do nějakých startupů? Uh, tak já jako tím vlastně, že jsem část vyexitoval před rokem, no. tak teď Snažím se jako neúplně investovat sám, protože na to nemám moc čas, protože to je taky jako takový zajímavý proces pro mě, že jsem se učil hodně o investování nebo vlastně nebo vůbec jako vlastně asset management, jak, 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 investovat peníze a tak dále. Takže já většinou se snažím spíš přes nějaký fondy, takže já investuji do fondů spíš, který jako pak právě se investice. Pár jako malých investicí napřímo jsem udělal, ale, ale spíš se snažím přes fondy, jak, hlavně v Americe. Teda. Hmm. To jsi vlastně říkal, že jsi zjistil, jak je to těžký a ten kapitál zvlášť teďka jako v dnešní době. Tak mě zajímalo, do čeho ty investuješ. Uh, tak v podstatě teď jako jsem hodně v keši, protože uh, jsem byl právě strašně nervózní jako z toho, že všechno je hrozně drahý a že jako úplně reálně všechno bylo, že valuace byly úplně nesmyslný nebyl žádný yield jako na, na bondech nebo na, na prostě na, na kvitách, takže to bylo všechno taky, jako, že se mi vlastně nechtělo něco investovat, takže jsem jako investoval něco, aby, abych jako aspoň něco investoval, ale reálně jsem byl většinou furt v cashi. A teď to bylo nepříjemné, protože byla že 8-10% inflace. Hmm a teď ty máš ty, jako ty peníze v tom keši, že to, teď každý vlastně jako ten měsíc ti to jako vlastně skáče dolů a teď všichni ne, to musíš investovat prostě equities, jako historically, jako mm. ten, a jak kdybych to dal všechno do equities, tak jsem dole o 70%, třeba, že? Hmm. takže naštěstí jako ta inflace ještě 8% je dolů byla docela dobrá jako za ten rok. A, no a teď, teď jako investuju hodně do, nebo teď už se to samozřejmě obrací, teď už jako ten, ty equities jako začínají být, nebo ty akce začínají být zajímavější, i když si teda myslím, že ještě úplně nejsme Uh, úplně jakoby ten várem uh, a uh, plus investuju do nějakých jako uh, obnovitelných zdrojů, jakože nějaký solární elektrárny uh, vlastně mám s partnerem jedním, to je spíš taková jako napřímo investice plus, uh, plus hydroelektrárny, to mě jako zajímá, mě to jako baví vlastně, ten, ten, ta, ta energetika je docela jako hodně zajímavý obor v Americe, si myslím, že v tom jsou jako obrovské příležitosti teď. Uh, a plus jako hodně do fondů uh, právě těch private equity, takže jakoby ten split teď jako v téhle fázi to mám nějakých 80%, cash 20%, jakoby uh, nějaký private equity a real, real estate, takže jako hodně do realit, jako do nějakých developerských projektů, um, takový mix. Tady v Evropě nebo ve státech? Ty teď, teď, reálně ve státech, ale jakoby se dívám hodně na tady, tady v Evropě taky jako přes, přes různý, taky většinou fondy. Protože právě jako manažovat si to sám je strašně, strašně náročné. Hmm. O tobě občas vyjdou nějaký články v bulváru, kde jako vidět, že si ty peníze umíš užít, tam jsou nějaké jako fotky a takhle z party. Myslím si, že někde tě nazvali i českým denem Blizer a nebo něco takového. <laughs> tak máš ještě něco takhle materiálního nebo nějaký zážitek, co by si chtěl splnit? Nebo vyloženě, já nevím, jak tu si koupit něco takhle jako uh, věc. Tak já mám takový ten jako můj mindset. je vlastně, že, uh, že když už jsem pracoval tak tak tvrdě, tak jako si ty peníze chci užít a jako mám rád mám lidi, má, rád mám zábavu, rád mám hudbu. Takže jako já se snažím vlastně ten život žít jako hodně naplno a vlastně užívat se to, proč jsem teda jako makalek jak Vlastně jsem mní jako v týdnu jsem byl zavřený furt někde. Takže uh, uh, jako snažím se to užívat tak, jak to jde, ale. V podstatě si myslím, že ten člověk si strašně rychle uvědomí, že ty materiální věci jako reálně nepřinášejí zase tak jako větší hodnotu. Že já mám rád komfort a uh, užívám se jako ten komfort se svýma kamarádama, ale není to, že bych jako musel um, jako mít nějakou prostě 200 metrovou jachtu nebo tak. Mm. No, to, to, je, to je možná hodně, hodně velká jachta. Ale jako nemám úplně teď sen, jako spíš... Uh, spíš jako, že bych si koupil něco materiálně já jsem si koupil byt v Praze, který, jako, se kterým jsem hrozně happy, v Americe barák, mám tam jako loď, takovou, na denní použití, která je úplně skvělá. Um, a, ale spíš mám teď takový jako zážitkový um, cíle, jako, že bych chtěl prostě víc cestovat tím, jak jsem prostě nemohl reálně um, prostě za poslední pět let moc cestovat, teď před covidu vlastně vůbec, tak mám takový jako nutkání, že bych chtěl třeba jo, na lodi právě třeba Jižní Ameriku nebo Afriku um, a tak dále, takže takže ještě to úplně se mi to tak jako materializuje, nevím úplně přesně, ale to je. No to přišlo i hodně taky jako adrenalinové zážitky Hell's King a takhle. Jo, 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 Máš nějaký jo. zážitky zajímavý z toho? A to, tak jako těch zážitků mám jako spoustu. Já mám rád právě takové ty věci, které jako mě trošku dostanou jako z reality právě toho, uh, toho denního života. Takže právě jako helisting, k ním už asi 4 nebo 5 let jako na snowboardu. Uh, naštěstí jako nejsou žádný jako nějaký extrémní zážitky jako z těch z těch. těch. Uh, jednou jsem teda zapad do takové uh, ledové uh, jeskyně, jsme vlastně jeli jako na kopce, tak tam jako, no to je docela vtipný, protože vlastně jedeš v deseti lidech a každý se tak jako dělá tu svoji tu a jsme nějak přijížděli takový travers, no a já jsem najednou spadnul fakt reálně prostě třeba do takový jako tří metrový jeskyně, kde mě pak museli lovit jako vlastně i provazama, protože prostě se tam jako nedalo dostat. Takže to bylo asi vlastně tak jako nejextrémnější. On ten, jako ten helisking, um, jako hodně lidí se představuje, jaký je extrémní, on jako reálně to je jako dost jako bezpečný, ten, ty, záleží tedy jak se to samozřejmě dělá, ale Um, ale ty guide, který vlastně tam guidují, tak jsou jako hrozně uh, no, 20-30 let jako zkušeností a, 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 je to jako relativně bezpečný. Tak, um, takže to není jako až tak. Já mám rád jako extrémní věci, které jsou jako reálně, uh, kde mi nehrozí nějaký extrémní nebezpečí, který nemůžu já kontrolovat. Jo. Uh, mám zážitek třeba z paraglidingu, když jsem dělal uh, před, já nevím, nějakým pěti rokama jsem si udělal kurz paraglidingu, byl jsem ve Francii jakoby paraglidovat a tam se mi vlastně prostě stalo, to byl taky můj poslední jako, den na paraglidu, kdy jsem právě skočil jakoby, z toho kopce, letěl jsem jako někde nad lesem a najednou jako jsem se podíval nahoru a ten půlka toho paráku byla takhle jako zavřená, jsem dalí do nějaký termiky, která mě ho zavřela, no a najednou že ty stromy dole pode mnou se prostě zvětšovaly a najednou jako jsem fakt padal jako docela rychle. Říkám, jo, teď jako, jsem začal docela freakoutovat, tak jsem s tím zaklepáno a během třeba pěti vteřin se to jako narovnalo a vlastně jako úplně v pohodě jsem to jako zvládnul a říkám, to, tohle jako úplně nemusím, takže jsem vlastně od té doby jako na Paraglide si neset. Um, ale to je přesně takový ten jako, že to úplně nekontroluješ, jo, a že na tom snowboardu přece jenom prostě, když nejseš úplně vůle, jako nejezdíš tam, kam ti říkají, že nemáš jezdit, tak se to dá dost dobře kontrolovat. Um, ale jsou věci, které jako jsou dost uh, úplně taky mimo kontrolu. No. Takže třeba hmm. jako motorky, já jsem na motorce hodně dřív a, uh, jako, a to třeba prostě na Floridě na silnici, to je normálně úplně uh, to se jako nedá. To je dost. To. Ale jako mě autem baví. Uh, uh, všechno možný, no. Vodní sporty, wake surfing, třeba snowboarding, hmm. to je jako super, super zábava. Tak ty to máš napsané na svém Instagramu, že si adrenaline and travel junkie. Um, and travel. Jo, jo. jo. <laughs> No já, když jsem si tohleto přečel, tak my jsme tady předtím jako předchozí hosty měli nějaký profesionální sportovce a ty většinou říkali, že jako mají ve smlouvách, že s těma týmama napsáno, že nesmí se věnovat právě žádným takovým adrenalinovým sportům, některý z nich vlastně vůbec. Tak mě právě napadlo, jestli tohleto to mají vlastně jako CEO z takovýchhle obrovských firm, protože na nich jako stojí taky dost, dost důležitý věci a kdyby se ti něco stalo, tak prostě ty investoři a všichni ty lidi v té firmě budou mít nějaký problém. No, to je, to je jestli, dobrá otázka. Jestli, jako... jako nemáš ve smlouvě, prostě, že se třeba takovým věcem nemůže já, věnovat. Já myslím, že oni to zkoušeli a jako já jsem jim říct, řekl, že jako to jim nikdy nepodepíšu. A všechno je o tom leverage, že jo? když hmm. máš jako ten leverage, tak, tak si můžeš diktovat, co chceš. Ale, um, ale musel jsem podepsat nějaký 25 milionový pojištění na, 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 na jako tyhle extrémní sporty. Takže ten, ten, investorský mindset jako je že když se zabije, tak se zabije, ale hlavně, aby jsme dostali prachy, aby my jsme jo, to než mohli než nějak, jako, my to mohli nějak pak jako tu firmu. Ale já si myslím, že třeba jako reálně dneska, um, jo, třeba před třema rokama, jako by to byl fakt velký problém, kdyby se mě něco stalo, nebo jako tomu z těch třech lidí v tom jako top leadershipu dneska, um, jako furt by to byl problém, ale jako snažím se tu firmu vlastně dostat do pozice, kde už jako není závislá na žádný, jako žádným konkrétním člověku, protože to právě pak vystavuje riziko hrozný, jako pro, hmm. já myslím, že to byla právě to, Coca-Cola, nebo někdy měli nějaký takovýhle, jako pravidla, že vlastně nikdy nesměli ty lidi, kteří znají ten jejich recept, tak nesměli jako spolu tam lítat v jetu a tak. jo, tak, jako, jo, jo, jo toho, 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 že to vždycky, to vždycky byli jako nějak zvlášť, tak to tak je docela zajímavé. Aby se eliminovalo to riziko, že jsem prostě všem že si, se, pánem, no, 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 no. Hm. se ti nějak reálně život po tom, co začaly vycházet ty články ve Forbesu, jako že jsi miliardář a takhle? Nevím, že ti začali psát lidi, že by chtěli investovat do jejich nápadů a lepit se na tebe nějaký lidi, kteří by to chtěli třeba nějak zneužít. Um, jako neřekl že úplně jako negativně, spíš jako pozitivně, že, hmm. že mi lidi píšou, že bych chtěli poradit, nebo že bych právě má nějaký zajímavý startup nebo nápad, um, nebo že prostě obecně jenom bych chtěl si se mnou popovídat, což jako mě baví a ty jako firmy nebo lidi, kteří jsou sympatický, tak, tak uh, se s nimi rád sednu a jako poradím jim, nebo jako když můžu prostě dát jako něco zpátky. Já jako nemám úplně na to za tolik čas, ale eventuálně bych se chtěl dostat do té pozice, kde jako můžu zase předávat to, co jsem se naučil hmm. dál. Um, ale jako, že by se mi změnil život, to asi úplně ne, ale, ale jako potkal jsem díky tomu se jako úplně skvělý lidi, zase od kterých se já můžu učit dále, já si myslím, že vždycky se snažím obchopit lidma, kteří jsou chytřejší, který by zase um, inspirují mě jako tím, co dokázali a, a líbí se mi, že vlastně t, i, i právě třeba Forbes jako dělá tady skvělou komunitu lidí, který um, spolu uh, si pomáhají a vlastně shareují právě ty, ty, ty ideas a, a nápady a Um, a vlastně ty jejich zkušenosti a to si myslím, že je hrozně super. Um, takže z tohohle hlediska jako jsem úplně hrozně rád za to, že vlastně se dostanu k těm lidem a jsme schopni se sednout a popovídat si o těch věcech. Hmm. Ty se hodně bavíš s Jardoubekem, s Josefem Průšou, je to i nějak, že spolupracujete na té biznisové úrovni? Není to úplně jako, že bychom jsme spolupracovali uh, vyloženě jako naše biznesy, ale uh, spíš jako právě, že si shareujeme jako best practices, nebo se hodně bavíme právě o, že samozřejmě každý úplně v jiném jako hmm. oboru, nebo že jde spíš v entertainment, uh, Pepa je jako v e-commerce, uh, nebo vlastně vyvrábějí produkty, že jo, uh, takže s Pepou máme třeba blíž jako hodně k těm věcem, který vlastně vidíme třeba v Americe, ať už to zákaznická akvizice, nebo takový ty, ono hodně, hodně těch uh, frameworků, který potřebuješ pro jako leadership, jsou jako podobný a je úplně jenom v jakém jsi oboru, um, ale pak je právě jako zajímavý se bavit právě třeba do čeho investuješ, nebo jo, hledají, řeším tenhle problém s nějakým HR, uh, nebo prostě s nějakou smlouvou, nebo jako, jo, a to jsou takový ty věci, které jako je dobrý mít tu skupinu hmm. lidí, ke kterým můžeš jít. Um, no a plus, plus jsou to hlavně skvělí lidi, takže jako my rádi zapaříme spolu a, a to. Takže všechno možný. Kdy přišel ten moment nějakého toho prvního uvědomění té hodnoty té firmy? Bylo to, když přišla nějaká první nabídka, ať už třeba na, jako, na koupy, anebo, nebo právě nějaký podíl investorský? A nebo to tak jako průběžně propočítával ty sám, aby si jako věděl, na čem si? Uh, no, ty, to, to je dobrá otázka. Jako úplně vlastně na začátku, uh, že my všichni na začátku, ty moji mentoři právě mi říkali, hele, nikdy se nepouští do logistiky, to je jako low margin, hrozně náročný na lidi, hrozně uh, těžký na exekuci jako prostě ne, jako nejde do tohohle biznesu. Já jsem jako naproti, nízké uh, jo, nízký valuace právě, jo. Hmm. Protože třeba průměrná valuace logistické firmy jako na stock marketu je nějaká 15 násobek uh, jako zisku, jo. Uh, u těch jako víc technologických je to třeba nevím, 25 násobek, 30 násobek. No a teď uh, že samozřejmě ty firmy, které nemají žádný zisk, uh, tak se blbě valujou na multiple zisku, takže se dělají na nějaký multiple jako obratu. A vlastně od začátku, jako já jsem nikdy tu valuaci nějak moc neřešil a uh, vlastně v roce 2008 18, um, nás málem koupilo Shopify, oni vlastně tady byli v Praze, jako dívali se na nás, chtěli jako potenciálně koupit a tam vlastně poprvé jsme se začali bavit vlastně o nějaké reální hodnotě té firmy, uh, což bylo v té době nějakých 60 milionů dolarů a uh, to jsme byli nějakých 30 milionů dolarů v obrat, takže vlastně nějaký dvojnásobek jakoby v obratu zhruba, uh, což mi dalo takovou první, jako vlastně uh, jsem si uvědomil, kolik ta firma reálně by mohla mít hodnotu. No a uh, vlastně Shopify, Shopify to nevyšlo a já jsem měl nějaký investoři, který mi furt volali, tak jsem mi zavolal zpátky, říkám, ale když jste schopný udělat deal do týdne uh, za, na, za ty, tu hodnotu těch 60 milionů, tak jako s váma udělám ten deal. No a teď ty venture fondy jsou schopný jako fungovat hodně rychle, že oni nechtěli samozřejmě jako kompítovat s jinýma, takže reálně během týdne udělali diligence, jako my jsme to podepsali, vlastně během jako týdne jsme měli ten první deal, těch prvních 10 milionů dolarů, uh, na té hodnotě těch 60, no a pak jsem zjistil, proč oni to udělali tak rychle, protože týden po nás, vlastně náš konkurent, který dělají reálně úplně to samý, jsou jako dost podobný, byli ještě menší než my, hmm. tak vybrali na nějakých 160 milionů dolarů valuace, hmm. jo, takže já jsem si říkal, to je no, tak jako, jo, a tak teď už vím, proč jako tak spěchali, hmm. protože oni moc dobře věděli, jako, že ta valuace, a ty valuace, to je prostě... A je to takový, jakože že se to dost blbě, blbě, blbě no, no, je to prostě každý si to tak nějak počítá jinak a, a ty to vidíš, že vlastně máš 80% drop v evaluacích, jako v reálně v těch jako trh, trzích a uh, je to takový spíš art než science. No. A takže vlastně v té v chvíli jsem se uvědomil, uh, což mimochodem, teď jenom, abych trošku zpátky, tak vlastně, jak může rychle třeba stoupnout evaluace firmy. My jsme se Sametem, vlastně uh, se kterým jsme nakonec udělali deal, na ty valovaci, že jsem těch 25 milionů dolarů, tak 6 měsíců předtím od nich jsme měli nabídku na valovaci 125 milionů dolarů. Jo, to byla úplně první, jako ten nabídka vlastně za 120, a oni 6 měsíců už se za 125 na 725. Hmm. Jo, a teď si řekneš, no tak ty, tak jako to je, Tak počkáme ještě další číslo. nějak jsem si nějak jako, my jsme nějak <laughs> jako na ty věci, ale, uh, uh, ale reálně prostě je to všechno o tom, jako v nějakým conviction toho, že prostě ta valuace bude větší jako v budoucnosti. A já si furt myslím, že když, ten, když ta firma má jako dobrý základy, to znamená, uh, má jako nějakou, ať už je zisková, nebo má jako ten směr k tomu zisku, tak, uh, tak jako ta firma se nikdy nemá jako o čem obávat. Jeho? Nejhorší jsou podle mě firmy, které právě dneska podle mě na to hodně budou narážet, že jsou závislí na tom vybírat peníze od investorů a uh, reálně prostě nebudou schopní Uh, jako když nebudou, že jo, já nevím, máš valuace prostě 500 milionů dolarů, potřebuješ vybrat další 100, no jenom, že dneska, když ta valuace jako není 500, ale je 100, tak jako ty už další 100 prostě nevybereš, že jo. Hmm. A to už bys musel prodat 100% firmy. A, tak, a podle mě tím skončí během příštích 6 měsíců jako neuvěřitelně právě těchto těch firm, který palí peníze a nemají hmm. ten směr k té ziskovosti. No mně poslední nebo přijde, že tohle to jako nezdravý podnikání tím, tím stylem bylo jako dost rozšířený, hlavně mezi těma technologickými firmama, že? Vlastně jako ve všech předchozích rozhovorech, co jsem s tebou slyšel, se tak jako podívovali nebo naráželi na to, že vlastně tvoje firma je od začátku v zisku, že to je vlastně jako dost divný, že to není normální, ale já si myslím, že to by mělo být normální, aby každá firma byla v zisku. A vlastně to není jako úplně poslední dobou, hlavně u těch startupů, Silicon Valley a podobně, není úplně běžný, že se právě jako sypou ty peníze do těch firm a vlastně jako ziskový třeba ani nikdy nebudou. No. No tak jako někdy, někdy být musí, protože. No, to... někdy nemusí, někdy tak můžu skončit, že jo? <laughs> jo, no to je jasný. No, můžu to, skončit no, jo, zatím a tím pádem nebudu. A pak zjistí a... vlastně, že celou dobu jako dělali úplně něco tak no, jako zbytečný, No, no jasně, ale to je, to je že jo. je to právě tím, že Uh, oni jsou na to statistiky, Jakoby ten počet peněz ve venture uh, se několika násobil za posledních prostě 10 let, takže těch peněz, které se vlastně investují do toho startupu, tak je mnohem víc, to znamená, že i vlastně ty valuace rostou a jako takhle, ne každá firma se dá vybudovat bootstrapově, že vlastně nepotřebuješ investice nebo že jako od začátku se dá vydělávat. Jo. Ty technologické firmy, ten jejich premis je vlastně ten, že, že oni vyberou peníze, postaví nějaký produkt, investují jako do akvizice těch zákazníků a ten jejich jakoby assumption je ten, že um, já zaplatím tisíc dolarů na akvírování tebe jako zákazníka a i přesto, že ty mi platíš jenom prostě 200 dolarů měsíčně no, no, 200 dolarů ročně, tak budeš se mnou zákazník dlouhodobě a tím pádem mm. vlastně ta hodnota toho zákazníka, já třeba předpokládám, že budeš 10 let zákazník, takže ta lifetime value je prostě několika násobně větší. No a oni si udělají ty modely, kde prostě to ukážou, že uh, jo, tohle Tledle je ten růst, tohle je ta akvizice, tohle to jsou prostě ty peníze, které jsou jako potřeba investovat do produktu. A uh, vlastně si uh, vlastně ospravedlňují, proč budou jako pálit ty peníze, protože pro ně vlastně je lepší jako akvírovat ty zákazníky, než jako být ziskový. Mm. No a tam jako reálně, co mi taky řekl nějaký venture investor, mi řekl, že tvoje největší riziko je uh, být Protože v momentě, když jsi ziskový, tak se všichni na tebe začnou dívat jako jako multiple zisku a ty valuace, když máš multiple zisku, jsou mnohem nižší, než když máš multiple revenue. Že? A což jako reálně prostě nedává smysl. Ale ono prostě furt, to je právě přesně, že ten hype těch poslední tři roky jako nikdy ho nezajímal zisk a teď to přesně vidí, že jako teď se to úplně přesně otáčí a ty firmy, které jako reálně ziskový jsou, tak budou ty, které přežijou, protože prostě dlouhodobě je furt reálně ty investuješ do něčeho, aby se ti ty peníze vrátily v nějakém násobku toho, do čeho investuješ. A to nejde prostě bez toho, aniž by někdo zaplatil víc, anebo aby ta firma začala generovat nějaký zisk. jo? A všechny tyhle ty firmy, které že máš příběhy firm, který Amazon je třeba skvělý příklad toho, že ty pálily peníze prostě, já nevím, 10 let nebo 12, 15 let a až teprve posledních pár let jsou jako ziskový a ještě je to jenom nějaká divize, jako by to AWS. Takže ono, jako jsou příběhy, které jako ty lidi vidějí, takže oni jako si to odůvodní, že to tak je, no ale je prostě spousta příběhů, o kterých nikdo nemluví, který prostě nikdy nepřišli na to, že jak vydělávat ty peníze, jak vlastně reálně tu firmu té společnosti zhodnotit a, a skončily na tom. A to hmm. si myslím, že přesně jako nastane teď těch příštích pár let, protože ty peníze jsou hrozně drahý jako najednou. Amazon sice není nějaký váš přímý konkurent, ale co byste mohli dělat, kdyby se rozhodl Jít do, to, do toho vašeho odvětví, dělat to samé, co vy? Máte vůbec nějakou šanci s ním bojovat? Jo, jako on, on Amazon uh, dělá jako to, co děláme my, oni jako vlastně dělají fulfillment taky pro. Uh, vlastně jako ale, ale pro ty svý vlastně. No, ale už dělají i pro, i jako pro e-shopy, vlastně jo. i mimo jako Amazon platformu, hmm. to asi pár let to dělají. Um, ale Amazon je přesně ten příklad, že oni jsou moc velký na to, aby jakoby nám mohli reálně konkurovat v tomhle tom konkrétním segmentu, protože oni to dělají jako hrozně. Uh, oni tím, jak jsou velký, tak nemůžou to moc jako konfigurovat, takže to je taková hodně služba, která je vlastně jakoby pro všechny a tím pádem pro nikoho, protože oni nejsou schopní právě nabídnout tu hloubku těch služeb, kterou my jsme schopní nabídnout. My třeba, když máme zákazníka, tak my jsme schopní udělat jak e-commerce, tak ale i jakoby B2B, že když prodávají do, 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 nějakého Tesco, uh, Tesco nebo, nebo Makra, tak jako my jsme hmm. schopní to poslat i tam, jsme schopní dělat nějakou customizaci třeba prostě balení a tak dále. A to Amazon nikdy není schopný udělat. Takže uh, ty zákazníky, kterým my vlastně atraktujeme, tak Amazon by nikdy nebyl schopný servisovat a myslím si, že pro ně reálně nikdy nebude možný tohle, protože oni jsou právě tak velký, tak nebudou schopní tak přizpůsobit tu svoji službu, aby, aby. jako samozřejmě jsou nějaký zákazníci, který uh, oni vyhrávají, ale ta většina uh, nebudou schopný servisovat. Jak vy vypočítáváte tu cenu za ty vaše služby? Když přijde nějaký ten zákazník, je to určitě počet zásilek. Co dalšího se do toho započítává? Uh, tak je to taková kombinace. jako ta, ta formula je vlastně v tom, že je to nějaký fee za objednávku, v tom uh, je zahrnutý vlastně jako příjem zboží, uh, nějaký replenishment, pikování, balení a tak dále. Takže to je třeba pro jakoby malý zákazník je 2,50 plus 50 centů za každý další uh, produkt. Mm. A plus tam je doprava, takže jakoby my zase máme síť dopravců, kterou optimalizujeme a um, posíláme to tomu konkrétnímu zákazníkovi. To samozřejmě děláme my, ale používáme různé dopravce. A skladování, takže to je zase za paletu třeba nebo za, za nějaký prostor v tom regálu. Uh, ale sklady jsou vaše. Sklady a, jsou naše. A dopravce najímáte. Jo. Nechcete jít i, nebo to posouvat, že pak i v, vy byste dělali tu dopravu? Je to nějaký cíl do budoucna? Uh, jako úplně se do toho nehrnem. Uh, je to zase úplně trošku jiný biznes. My mám, si myslím, že máme jako hodně možnost růst v tom oboru, ve kterém jsme, ale samozřejmě je to, je to něco, s čím jsme si hráli, ale zatím, zatím to asi úplně nedá smysl. Ale do budoucna ne úplně, že bychom to asi vybudovali jako from scratch, ale třeba nějaká akvizice jako do budoucna myslím, že by možná dávala smysl. Um, těžko říct. Už patří šipmank mezi bajné jednorožce? Jako oficiálně ne, protože oficiálně jako samozřejmě, no tak teď třeba malovat se na Zajímavý. Ale tak my, my, tím, že jsme vlastně udělali poslední díl na 725 milionů, tak jako reálně, tím, že jsme neměli žádný další díl od té doby, tak, tak reálně ne. Samozřejmě, pokud použijete ten stejný multiple, který se použil předtím, tak jo, hmm. ale, ale jako oficiálně, oficiálně ne. Jo, pro, pro ty, kteří nevědí, tak to znamená, že hodnota firmy je teda přes jednu miliardu dolarů. Jo, jo tak. takže si budeme muset počkat na IPO <laughs> asi, než oficiálně budeme budem být No, unikovat. tady si mi to zajímavý, já když jsem si to právě hledal, tak to jestli jestli jako už jste veřejně obchodovatelná firma nebo ne, tak mi vyjelo, že jako už můžu koupit nějaký, jako vlastně jako Akcie. Ale, no a je to právě i v tom seriálu no, v že o vývorku, vlastně. Tak, jo, jo. tak tam taky jako rozdává akcie, ještě když nejsou uh, veřejně obchodovatelná firma. A jsou to jako nějaký jako před. To jsou ty pre-IPO no, no a pre-IPO. A co to je? Reálně, já to moc nerozumím. A, takže... No, ono, jako většinou, když dostaneš akce jako zaměstnanec, tak hmm. většinou je nemůžeš prodávat. Máš ve smlouvě, že jako nesmíš prodávat. Ale občas se děje to, že uh, je takzvaný secondary market, jako pro ty lidi, kteří jako zaměstnance, kteří jsou třeba dlouho, a teď, když není žádná transakce, kde vlastně oni můžou jako prodat ty své akcie, tak se vytvoří ten secondary market, kde oni právě mezi sebou se třeba tradují, anebo to právě prodají jako někomu, kdo, jo, když třeba potřebují peníze zrovna, tak jo, chtějí třeba jako barák a prostě mají, že jo, jako nejvíc svých peněz mají v těch akcích, tak najdou někoho, komu jakoby neoficiálně prodají ty své akce. Mm. Oni jakoby legálně nemůžou, ale prostě mm. je, na, jako je na to ten druhý trh. Ale to nevím, že teda máme. No, já jsem to právě Google prostě jako akcie, že jo, šipanku, a teď mi tam bylo prostě, že si můžu jako zadat do formuláře, že mám o to zájem a že jo, takhle, tak, tak, to je nějaký asi, no, Možná jako může to být nějaký skem, že jo, nebo něco. Ale asi nějaká, a bylo tam právě k nám já, já, pre IPO přesně a já, ty já, věci, já, no. já, A tak možná nějaký zaměstnanec. V tom seriálu, že v tom vývorku, tak tam to bylo právě, že všichni ty zaměstnanci chtěli, aby už konečně šli jako veřejně, protože oni dostávali pořád jako nějaký benefity ty akce. A jeden ten vysokopostavený říkal, že jich má 80 tisíc, takže UKO se z něj stane právě milionář, až, se, až půjdou veřejně, no. takže jako byl rád, že tam konečně půjdou. Jo, jo. jo, to je právě ono, no, protože jo, ty akce, samozřejmě ty jako zaměstnanec máš ty akce, které mají nějakou hodnotu, my třeba hmm. jako interně. A vlastně my i pro, jakoby, pro daňový úřad musíme jako dělat interní valuaci, každý quarter, takže my prostě vezmeme jakoby naší ebitu nebo revenue a podíváme se na ten multiple, který se použil, vlastně tím si uděláme interní valuace, takže všichni lidi jakoby vědí, kolik těch akcie mají jako reálnou hodnotu, mm. no a teď v tom IPO doufá, že uh, že ty akce půjdou nahoru, že jo, takže jako budou mít ještě několika násobně větší hodnotu. Takže, ale ty reálně jako ty akce, když máš a ta firma třeba tři roky neplánuje jít public, no tak Nemáš, ale jako jsou ti k ničemu. Hmm. No. Uh, takže právě proto se tvoří tyhle ty secondary market. Já třeba teď jsem uh, dělal deal jako se SpaceX, jsem investoval do SpaceX, jsem mi povedlo hmm. tam dostat. A to je vlastně celý ten deal uh, je, je, jenom jako secondary. To znamená, ty, ty lidi, kteří jako prodávají akcie, tak jako já jsem si jako koupil vodní vlastně. Hmm. A takže vlastně teď ještě je nemůžeš nějak uh, monetizovat. No, hmm. no, no, jasně, oni jako by ty lidi, kteří pracují ve SpaceX, že nejsou public, hmm. tak, ale že zase jejich cíle prostě public, tak je dva, tři roky, až, až, až se tak trošku srovná. Hmm. Jasně. A nebylo to i u vašich zaměstnanců, že nechci říct, jako, že tam byl tlak, ale že vlastně chtěli, aby už jste šli takhle. Tak my jsme, Nebo, jako, my jsme měli samozřejmě, jako je to, že, jo, protože ty lidi, kteří tam už jsou 5-6 let, tak my jsme na začátku, tím, že jsme jim dali akce, tak, uh, tak po těch pěti letech vlastně už tam byl takový ten pressure, že jako už že chtěli nějaký cash toho, tak my tím ten deal, který my jsme udělali, že jsme prodali vlastně tu půlku, tak každý mohl prodat půlku až půlku těch akcí. Hmm. Takže jako hodně z těch zaměstnanců prodali půlku těch akcí, aby prostě dostali z toho nějaký cash a půlku se pořád drželi uh, vlastně dál. Hmm. Takže my jsme to takhle udělali. A co všechno musí firma udělat, aby mohla jít právě takhle veřejně? Je... – Protože vím, že v jednom rozhovoru si říkal, že už se na to připravuje, že to řešíte, jo, jo. Je tak to, co jsou konkrétní ty kroky? Uh, – Tak jako je to takhle, ono to je, že tam jsou, uh, jedna stránka je taková ta, jakoby byrokratická, to znamená, musíš mít auditovaný financial od prostě velký firmy, musíš mít nějaký procesy, jakoby interní na nastavení kontrol a tak dále, uh, musíš mít různé certifikace, uh, musíš… Uh, uh, jako jsou tam nějaký takový ty jako legální hmm. requirements, které jsou jako reálně komplikovaní, ale ale taková ta spíš uh, Ale jsou asi firmy, které zaplatí, že oni to udělají. Přesně, oni to udělají, jo. jsou tam nějaký jako certifikace uh, ochrany osobních údajů a takovýhle jako další, hmm. prostě, který jako normálně nepotřebuješ. A, uh, ale prostě to nejdůležitější úplně je vlastně, aby ta firma sama o sobě byla public ready, to znamená, že ty, když jsi jako veřejná firma, tak dáváš nějaký uh, jako předpoklady, co uděláš ten další quarter a chceš to vždycky jako beatnout, jako nebo chceš udělat lepší výsledek, než, než je, že to takhle vždycky vlastně vidíš, že každý kvotr je ten earnings call, kde ten CEO řekne, no, my jsme prostě si mysleli, že uděláme tohle, a udělali jsme o 10% hmm. víc, tak jim do akce nahoru, nebo když yes. udělali mín, tak jim do dolů. A takže hlavně chceš mít uh, tu, tu předvídatelnost toho biznesu, aby ty jsi vždycky věděl, jako uh, jestli hitneš ty čísla nebo ne. A a mít ten správný tým, který to dokáže exekvovat. Takže to si myslím, že je vlastně úplně to nejdůležitější. Právě proto, co se stávalo, že před poslední dva roky ten největší trend byl těch specs, se to jmenuje. To je, to je firma, která je už public, a hmm. oni vyberou nějaký peníze, oni vyberou třeba hmm. 300 milionů dolarů a mají nějaký thesis, že půjdou a koupí jakoby malé firmy a vlastně skonsolidují do té veřejné firmy. Takže ta firma jako neprochází tím tradičním IPO procesem, ale vlastně oni, ta public firma už koupí jako by ty existující firmy hmm. a to byl vlastně hrozný průser, protože většina těch firm nebyly vůbec jako ready na to jít public, uh, byly malí neměly ty procesy hmm. na to, neměly prostě lidi, um, hlavně čísla na to neměly, takže vidíš jako spousta z těch speků, který prostě třeba měly já nevím, 300, 400, 500 milionů valuace, nebo i třeba miliardy a teď jsou na třeba 50 milionech a jsou úplně jako v háji, protože jo a vlastně ani hmm. se netradují už. Um, a je to, je to hodně může to být velký průser, jako když jsi public, vlastně a ty tvoje se najednou netradujou, nebo nemáš dobrý výsledky, no tak tě to úplně potopí, jo. Takže to byla nějaká větší firma, která už byla na burze, skupovala tyhle ty menší, který na to nebyli připravení. Oni to jsou, oni to jsou, oni se jim říká jako blank check companies, to znamená, to je vlastně firma, která je prázdná, to je taková jakoby by shell firma, která jde na tu burzu, která vlastně vůbec nic nedělá. Hmm. Má v sobě nějaký peníze, to znamená jako od investorů, a má nějaký thesis na to, že třeba skonsoliduje fulfillment trh. Jo? A je koupí... to, to, už je vytvořena za, za, za účelem. Za tím účelem té konsolidace jo. toho konkrétního trhu. Jo? A teď oni právě um, koupí třeba nás a plus koupí 10 dalších malých logistických jo. firm. A většinou tam bude ta klíčová firma. A my tím pádem neprocházíme tím tradičním jakoby, IPO procesem, který je dost náročný, že? protože ty musíš objížet ty banky, ty investoři, jako musí. Jako to je docela náročný proces. Um, a tady tím se vlastně dostaneš na burzu mnohem rychleji. No ale právě tam ten problém, že když jako na to reálně ten biznes není ready, tak, hmm. tak se to jako nevyplatí. Na tom hrozně lidí propálilo strašných peněz. Hmm. A přišel za a i někdo s tím zatím nápadem, že to... Tý... hodně krátno. Ale ty si nad tím nikdy neuvažoval. Ne, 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 pro nás to nedávalo smysl právě tím, jako za prvý naši investoři mají nějaký tři až pětiletý horizont, takže oni jako ještě nechtěli, jako ještě bylo brzo. Hmm. Ale um, hlavně hlavně, jako by to, pro nás ta IPO, ona ta IPO cesta je jako lepší, když máš dobré výsledky a nepotřebuješ rychle na burzu. Um, a je to levnější, protože ty právě tím, když jsi tady pro tu firmu, tak tam je docela velká jako dilution. Um, no to už je komplikovaný, ale je to prostě třeba o 30% dražší jako jít tam, to, tam, tím způsobem. A tak asi primárně, proč chce firma jít veřejně na burzu, je to, že potřebuje získat nějaký peníze, jo? A vlastně vy je jako tak moc nepotřebujete, když jste ziskový. No, ono je, to, ono je to kombinace. Je, to, uh, je ta, Za prvé je samozřejmě ta likvidita jako té firmy jako takový, že pak máš mnohem jednodušší se právě půjčovat peníze hmm. uh, nebo právě vybírat peníze od investorů na nějaký další aktivita a tak dále. Ale asi úplně ten největší důvod je vlastně ta veřejná jako value té firmy a ta likvidita jako by těch akcí. To znamená, že jo, ty, když pracuješ pro public firmu, tak. Uh, je krásný, že máš ty akce a vlastně můžeš je dneska prodat, zítra koupit a jako můžeš s ním obchodovat, jak chceš. Um, když máš soukromou firmu, tak to jako reálně nejde tak jednoduše, nikdo jako neví, jaká vlastně je reálně ta hodnota. Ale samozřejmě s tím taky souvisí to, že prostě každý ráno se zbužíš, podíváš se jako na internet a podíváš se, jaká je hodnota tvé firmy. A to může být jako docela na palice. Jo? Já znám hmm. právě hodně CEO s public firmem, který jako to úplně zmagořili, protože prostě hmm. jo, ti klesne. Jo, a ty, ty, ty akcionáři mají hrozný pressure, dávají na. Že na ty výsledky a, a, a furt to je jenom o těch výsledkách. A, a vlastně, že ta firma, firma hodnota firmy jde dolů o 10% a najednou, jo, a najednou je hrozný a najednou všichni chtějí jako chápat, proč a je změnit strategie. a je to takový, že vlastně najednou jsi veřejný, jako že tvoje výsledky jsou veřejný, což normálně v Americe není. Um, tvoje strategie je veřejná, um, mluvíš vlastně s tím trhem, všichni ti analyzujou, Je to takový, jako je to mnohem náročnější provozovat jako firmu, která je na tom, na tom, public trhu. A ty, ty akcionáři mají nějaký právo hlasovat, že jo, na nějakých těch rozhodnutích. Jo, jo, přesně. No. Jo, jo. A Takže pak už máš... už do toho ani do no, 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 přesně, máš, jako jsou na bordu, že jo, máš tam lidi, kteří uh, tím můžou vlastně řídit strategie, takže jako já nemám s tím úplně konkrétní zkušenost, ale učím se o tom hodně a jako je to, není to úplně jako sranda. No. Hmm. Je to docela, docela náročné. Asi se změní, změní i trošku ta tvoje funkce. CEO, když si jako veřejně obchodovatel firmy, jako určitě, tak kamkoliv no. přijdeš, že dáš nějaké vyjádření, tak se to třeba projeví přesně na no, hodnotě. hlavně jako firmě. to je jako hrozně náročné uh, z hlediska legálního, protože ty vlastně nemůžeš vůbec komunikovat. Uh, jo, já třeba, kdybych nám jako tady veřejně řekl, no tady ne, když to je veřejný, tak ne, ale kdybych jako vám řekl, kluci, to jo, teď jsme měli špatný jako hmm. a ty bys šel a shortoval nám naše akcie, tak jako za to reálně můžeme obají sedět. Jo? Hmm. A, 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 to, je, to je vlastně to, Takové ty věci, které si vlastně neuvědomíš, ten insider trading je ale docela dost brutální a musíš, že jo, úplně všechno, co řekneš, jako jak vypadáš, co, jako kde jsi vidět, tak to všichni to jako jsou stovky analistů, který tě sledují a říkají si, jo, teď teď vypadá nějaký unavený, tak třeba jako nějaký nemocný, tak se prostě nedaří ty firmě nebo prostě nějaký stres a hmm. už jako vlastně to řídí tu hodnotu té firmy a reálně ovlivňuje jako životy stovky lidí, takže je to velká zodpovědnost a a, není to úplně není to dobrá sranda. A pak tě můžou odvolat těsně před IPO, jako se stalo Adamu Newmanovi z vývorku. No, no, přesně tak. No tak jo, necháme se ještě nějaký témata do bonusu. Máme to ještě spoustu, třeba studium v Japonsku, to jsme vůbec neprobrali, tak na to se zaměříme. My ti moc krát děkujeme, že jsi si na nás udělal čas. Díky moc kluci. to je super. Vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete na Patreonu, kde uvidíte i tenhle bonus. Díky a ahoj. Ciao. Čau. Čau ty pořád máš ale většinu shipmanku, je to tak? Záleží, jak se na to díváš. Jako z hlediska kontroly v podstatě, jo, jako úplně akciové, úplně ne. Já jako nechci být úplně politický, ale jako myslím si, že vo culture v Americe je jako brutální problém. Je to až takový, až moc jako citlivý, jo. A tím jako ještě, jak jsem vyrostl v Čechách, kde jako lidi si moc jako neberou nic a je to takový hodně free bych řekl, už možná jako v některých věcech až moc, jako too much. Reálně nám se stalo, že vlastně oni tvrdili, že jsme jim nedávali pauzy jako na, na, jako na svači, ne, nevím, že ty musíš dávat nějaký desetiminutový pauzy, což je úplná blbost, jako my máme prostě jasný důkaz, že jsme měli všechno, uh, prostě kamerový záznamy, důkazy prostě z, úplně ze všeho, a stejně nás to stálo asi milion a půl dolarů. Tam je nejhorší, že ten každý člověk, co dostane třeba 100 dolarů nebo prostě 200 dolarů, a ta právní firma, která tě žaluje, to má třeba půl milionu. Že? Tím, že to zboží není naše, tak my jako to zboží jako takový pojištěný nemáme. Tam třeba schořel sklad Amazonu, kousek vedle nás, hmm. jako, co se úplně kompletně, nebo kamarád má sklad v Severní Karolíně, tam za tornádo jako prošlo hmm. a úplně kompletní destrukce.